Tak jo, dámy a pánové, pojďte se podívat na náš nejoblíbenější obsah. A to je debata bez cenzury. Tentokrát v našem oblíbeném Ústí nad Labem. Místo, na které mám hodně vzpomínek. Nebudu říkat, že dobrý, ale mám je. Tak pojďme se podívat na to, co se tam bude dít. Let's go. Dobré odpoledne, dobrý podvečer, je přesně 17 hodin. Já vám děkuju, že jste přišli. Jsem rád, že i v Ústí nad Labem, byť už je to 7. debata bez cenzury, máme zase plný sál. Jsem rád za to, že ta debata, byť tady nějaké pokřiky na začátku byly, se určitě bude nést po klidném duchu. A já také doufám, že dotazy, které tady budou, budou konstruktivní. Já se pokusím odpovídat bez uhýbání, pokud nebudu vědět, přiznám, že nevím. A samozřejmě hned po konci debaty se nebudu nikde schovávat. Zůstávám ještě tady, i když přestaneme streamovat a bude možnost případně položit nějaký doplňující dotaz. Jako takový, nebojte se, do cukrárny ani nikde se neschovám. A budeme samozřejmě pokračovat, pokud vy o to budete mít ještě zájem. Chtěl bych vás poprosit o několik technických věcí na začátek. Ta debata je streamovaná, to znamená, že ty dotazy, které zní z pléna tak, že se křičí a hulákají, tak nebudou slyšet. Proto bych vás moc poprosil o to, abychom skutečně používali mikrofony. Já bych poprosil pány v sále, aby zvedli ruce, kde ty mikrofony se pohybují. A poprosím vás o to, abyste skutečně, byť budete chtít komentovat a něco dodat, tak abyste si na ten mikrofon počkali. My se pokusíme spravedlivě chodit po celém sále, aby se dostalo s dotazem na každého, kdo se bude chtít zeptat. Takže můžeme teď samozřejmě začít. Já bych tady jenom požádal, kdybychom skutečně dodržovali to, že budeme mluvit na ten mikrofon jako takový. Já chápu, že tady máme i soukromé streamy, ale přeci jenom, aby to i ty ostatní úplně nerušilo. Takže teď bych požádal, kdo první se chce zeptat, už vidím mikrofon v ruce, jdeme na to, máme čas, prosím, do 19 hodin, to streamujeme, potom tuhle tu oficiální část končíme a můžeme ještě pokračovat neoficiálně dál. Prosím, dobrý den, dotaz je váš. Děkuju za slovo, pane ministře, já bych se chtěl zeptat na otázku práv LGBTQ osob. Já nejdřív chci poděkovat za vaše hlasování ohledně manželství a že jste nepodpořil ten kompromis, který podle mě není úplně dostatečný, ale vlastně ten stát, nemyslím jenom vaši vládu, ale obecně stát vlastně zaujímá dost nepozitivní přístup k LGBTQ lidem. Máme tu dost legitimizovanou homofobii, ať už prostřednictvím parlamentu, kde jsem si zase o sobě vyslech, že jsem nemocný a můžu být rád, že mě tady naléčí elektrošokama. Vlastně nemůžu dávat krev, protože ten stát, byť existují testy, tak to neumožňuje. Není to vlastně zákon o homofobii jako hate crime, to znamená napadení za sexuální orientaci vlastně není postihovaný tak stejně jako napadení etnický. A mě by vlastně zajímalo, co s tím ta vláda, pokud vůbec něco ještě stihne udělat, nebo jak obecně se pokusíte zlepšit tohle postavení, protože ta debata, byť to manželství je důležitý, nemá být jenom o tom, ale obecně o větších právech, tak abychom se tu cítil bezpečně. Děkuju. Děkuju. Já zkusím strukturovaně se vyjádřit k víc věcem, které jste zmínil. Za prvé, a chtěl bych to asi tady vysvětlit a možná děkuju za tu příležitost, protože potom se mediálně někde objevilo i moje jméno, že jsem snad nehlasoval v poslanecké sněmovně pro manželství pro všechny. Zdržel, myslím. Tak tady krátké shrnutí. Já už v minulém volebním období, kdy jsme měli 6členný poslanecký klub, jsem byl jedním z těch poslanců, kteří navrhovali už tehdy a do systému nahráli zákon o manželství pro všechny, to znamená o plném zrovnoprávnění. A to ještě jednou zdůrazňuji o plném, které obsahuje všechno, aby manželství skutečně mělo ten smysl i pro stejnopohlavní páry, jaký má
pro muže a ženu, tak jak je to v současné legislativě možné. Byl jsem i u toho vyjednávání, které bylo velmi bolavé. Za nás to vyjednával především Josef Bernard, náš poslanec. Potom jsme byli ochotni přistoupit na jeden kompromis. A už tak pro mě bolavý. A ten kompromis, že by byla zachována stejná práva pod jiným názvem. Pro ten pozměňovací návrh jsem v poslanecké sněmovně hlasoval, ten pozměňovací návrh neprošel, prošel pozměňovací návrh pana poslance Navrátila z KDU-ČSL, který rozhodně z mého pohledu neznamená zrovnoprávnění stejnopohlavních párů. Proto v té chvíli pro celkové znění toho zákona, možná z takového nějakého osobního naštvání a zklamání, že je to nedostatečné, tak jsem proto nehlasoval. Zcela upřímně říkám, že v tomhle volebním období je to asi maximum, co můžeme dosáhnout. Musíme se i podívat na to, jak bude hlasovat Senát, tam to také vůbec nemusí být jednoduché, jsou tam nejrůznější názory a pro mě je to docela nepřehledná situace, jak tam to hlasování se nakonec vůbec vyvine. A z mého pohledu, já uvádím jeden příklad. Ženy dostaly ve Švýcarsku volební právo v 70. letech. A tehdy existoval jeden švýcarský politik, který vehementně odmítal zrovnoprávnění žen a tehdy měl nějakou společenskou relevanci, tehdy měl nějaký vliv na tu společnost, tehdy někdo ty jeho názory poslouchal. Uplynulo pár desetiletí a tenhle politik, jehož jméno drtivá většina lidí zapomněla, je panoptikální postavičkou, který je uváděn v učebnicích dějepisu jenom jako příklad směšného zpátečníka. Asi to bude trvat, ale podle mě ta cesta, která povede k úplnému zrovnoprávnění, prostě i v České republice bude a já doufám, že Česká republika jednou bude na mapě Evropy, světa, jako země, kde ta plná práva jsou. Myslím si, že to je jedna z otázek, kde je zcela zapotřebí, aby byl tlak veřejnosti, aby se jednotlivé strany, hnutí, politické strany vyjádřily před volbami, jakým způsobem se k této otázce staví. A já tady můžu za Starosty mluvit zcela jednoznačně. My jsme pro plné zrovnoprávnění. Já vím, že to nemám zastavovat, ale tady to výjimečně udělám a doplním k tomu, jo. Jestli si myslíte, že veřejnost je tomuhle nakloněná, tak se běžte podívat do mých komentářů do shortů anebo na YouTube. Mně osobně přijde, že naprostá většina lidí taky proti tomu, ale že nemají k tomu argumenty. Jestli mě rozumíte, že naprostá většina lidí je proti manželství pro všechny a když se jich zeptáš proč, tak oni argumentují něčím jako je tradice a to je všechno. Jo? Že tady není žádný jako vlastně reálný důvod k tomu a to, že chceš rovný práva pro všechny, to není homofobie. Jo, to prostě mi přijde úplně jako absurdní tohle. Jako ty lidi... pojďme radši od toho, já pak se o tom bojím. Takže dobrý den. Dobrý den. Já bych chtěl v první řadě pozdravit Bramborovej batalion a bratřička, který tuhle tu debatu určitě sledujou. A můj dotaz zní, žiju tady v Ústí 25 let, plus minus, a už z několika různých vlád, co jsme tu měli, tak vždycky zůstalo jenom u plných řečí, že budou tady dělat něco s tou situací v Ústeckém kraji, co se týče těch vyloučených lokalit, co se týče nárůst těch daňových dlužníků. A mohl bych tady jmenovat tyhle ty další problémy, co tenhle ten náš Ústecký kraj má. Tak se chci zeptat, jaký už kroky jste zavedli a co už jako uvádíte do té konkrétní praxe. Děkuju za tuhle otázku a já vám dám za pravdu, že o těch regionech jako takových se víc mluví, než se pro ně dělá. A ještě se dělá jedna chyba, a to obecnější, to je dobrá, že my vždycky i třeba v té poslanecké sněmovně nějakým způsobem určitý region stigmatizujeme. My řekneme, Ústecký kraj je takový a takový, Moravskoslezský kraj je takový a takový. A potom se podíváme na ty mikroregiony po celé České republice a zjistíme, že některá ekonomická výkonnost a problémy třeba i regionů ve zdánlivě prosperujícím středočeském kraji je vlastně úplně srovnatelná s tím, jak to vypadá v Ústecké kraji v některých jeho částech, protože také nejsou všechny stejné. Takže ta podpora, a to je ta změna, na které skutečně pracujeme, by neměla jít
řekněme, v nějaké velké perspektivě na jeden kraj, ale měla by se soustředit opravdu na ty konkrétní regiony, které to potřebují. A jedna zpráva, která je dobrá, zítra budeme mít k tomu, mimochodem se to trefilo, speciální tiskovou konferenci, kde budeme představovat zákon o oddlužení, zákon o insolvencích, ale který bude projednávat poslanecká sněmovna, který bude dávat těm statisícům lidem v exekuci v České republice konečně perspektivu. Protože ne všichni dlužníci se do těch problémů dostali jenom kvůli tomu, že by byli nějakými viníky a nezodpovědnými lidmi. Mnohokrát je to nějaká pokuta, zapomenuté zaplacení, které se potom nabaluje a nabaluje a bohužel nespadá jenom na ty lidi samotné, ale spadá, a to je asi úplně nejhorší, i na jejich děti, spadá i na jejich rodiny. A ten zákon je, pokud se ptáte, co jsme konkrétně udělali, ten zákon je předložen v poslanecké sněmovně, ten zákon bude projednáván, budeme se určitě hádat o parametrech. Parametry budou takové, za jak dlouho a jak rychle se ten člověk může odlužit, kolik toho musí zaplatit, protože to není tak, že by se všem škrtly ty dluhy úplně. On ten základní dluh jako takový prostě zaplatit musí, ale v nějakých podmínkách, které třeba nebudou znamenat, že bude muset platit všechny ty částky, které naskákaly na to. A já si myslím, že tenhle ten krok je úplně nejdůležitější, ne pro regiony, já je nechci stigmatizovat, ale pro lidi po celé republice a v některých regionech ano, je jich více než v jiných, kteří se do těchto problémů dostali. A pokud tenhle zákon bude schválen ještě v tomhle volebním období, tak si myslím, že to je něco, co zakroutí krkem exekutorským mafiím. A já se nebojím tohle slovo použít, protože mnohokrát to opravdu tak bylo, velmi lákavý biznis, který se na tom dělá a pomůže těm lidem, kteří do toho spadli. Takže i když se často říká asociální vláda, která nedělá nic pro lidi, tak tenhle zákon jako takový, právě tahle asociální vláda chce protlačit poslaneckou sněmovnou. Tak jo, díky moc. Já tady občas musím komentovat, paní glosuje každou můj odpověď, tak ona říká chce. Dobře, já opravím trochu svoji odpověď. Tenhle zákon, tahle vláda protlačí poslaneckou sněmovnou a určitě budeme chtít, aby s námi o tom mluvila i opozice. Protože tenhle problém insolvencí, ten prostě nemá politickou barvu a myslím si, že na tomhle hlasování se ukáže, kdo to... Já se omlouvám, děkuju chlapi, děkuju. A dorazil mi balíček, využiju ho během voleb, děkuju. S tím, aby se pomohlo lidem, kteří jsou zasaženi tímhle problémem, opravdu pomohlo, kdo to myslí vážně a kdo o tom jenom mluví. A kdo také jezdí do regionů nebo za lidmi, kteří jsou v problémech, sbírat laciné hlasy lacinými sliby, které potom nedodrží. To je totiž rozdíl mezi tou populistickou politikou, která jenom slibuje a potom ty výsledky nepřináší, která ukazuje jakoby jednoduchá řešení a potom žádné reálné řešení nepřinese. Ta opravdová řešení trvají, ta opravdová řešení mají nějaký progres, ta opravdová řešení se přijímají mnohokrát delší dobu. A tohle je opravdové řešení, které může pomoci. Ještě co se vyloučených lokalit týče, já jsem sám 10 let starostoval, sám jsem ve svém městě v Kolíně jednu takovou lokalitu měl, velmi problémovou lokalitu, Kolín není tak velký jako Ústí, vy máte bezmála 100 tisíc, máte přes 90 tisíc lidí, Kolín má 33 tisíc lidí, ale stejně to problém byl a my jsme s tím něco dělali. My jsme dělali jednu konkrétní věc, která se dá dělat na komunální a lokální úrovni. My jsme těm lidem z té lokality dávali nějakou možnost. To znamená, že pokud nám doložili, že děti chodí do školy, pokud nám doložili, že pracují, pokud nám doložili, že jsou na úřadu práce a pokoušejí se práci dostat, tak v té chvíli měli právo na to, abychom z té lokality, která opravdu pro jejich děti neměla žádné podněty, které by je rozvíjely dobrým směrem, tak jsme jim umožňovali bydlet v jiných částech města, odstěhovat se odtamtud. Takže mnohokrát to musí být souhra nějaké velké politiky, ale i té lokální zodpovědnosti. To je dobrá odpověď. Na to se pak schválně podíváme. Tak, dobrý den. Já bych se vás chtěl zeptat. Nedávno proběhla v médiích zpráva, že pan ministr Dvořák, ministr pro evropské záležitosti, jmenoval zmocněnce pro euro na svém ministerstvu. Mě by zajímalo,
Čeho byla příčina, že si Stan nedokázal prosadit tohoto zmocněnce pro euro na ministerstvu pro evropské záležitosti a popřípadě nějak popsat ty zákulisní jednání v rámci koalice? Děkuju. Tak já začnu tím zákulisím. No, protože za dveřmi byli novináři, tak jsme se pokoušeli nekřičet, ale úplně tiché a v klidu to samozřejmě nebylo. Ale na druhou stranu, my jsme dlouho jednali a dosáhli jsme i jako STAN docela důležitých věcí, které jsme rozhýbali. A to za prvé, že už na tom jednání jsme se dohodli, že po 20 letech toho, co je Česká republika členem Evropské unie, konečně někdo se zabývá tím, a to je úplně jako s podivem, jakým způsobem jsme o tom euru debatovali, nedebatovali doteď, je s podivem, že nikdo neprozkoumal naší legislativu, naší ústavu, naše zákony, lidí, je. Co všechno by bylo potřeba udělat v zákonodárné činnosti to poznáš, proto, aby Česká republika mohla vůbec euro přijmout. Výsledkem téhle debaty, trošku rozbouřené, trošku emocionální, ale ve výsledku docela racionální, která přinesla výsledky, je to, že legislativní rada vlády tohle předloží už do letošního podzimu. A za další z toho bylo, že poradním orgánu vlády v těch ekonomických záležitostech, který se jmenuje NERV, byl dán jasný úkol, aby předložil na vládu analýzu všech přínosů a případných rizik toho, kdyby Česká republika euro přijala. Takže pokud Martin Dvořák, mimochodem velký příznivec eura, chtěl udělat něco proto, aby ta diskuze byla kvalitní, aby se něco stalo, aby se ty věci posunuly správným směrem, tak se mu to určitě povedlo. A ten člověk, který se jmenoval zmocněnec, tak on u pana Martina Dvořáka stále pracuje, jenom je to poradce pro otázky eura. Takže pokud náš ústupek byl přejmenování jeho kanceláře ze zmocněnce na poradce a zároveň konkrétní závazky, co tahle vláda právě debaty o euru udělá, tak si vlastně myslím, že finálně, a ta politika tak občas vypadá, to nebyl vůbec špatný výsledek. A to zákulisí, pokud budete chtít slyšet nějaké detaily, tak potom tady. Dobře. Dobrý den, pane Rakušané. Já mám na vás dotaz. Co se týče regionu, ta otázka zde už částečně zazněla. Jak hodláte vyrovnat regionální rozdíly? Já se například všímám toho, že ty regiony, kde jsou více jakoby, na obyvatele, že tam je na kilometr čtvereční tam více obyvatele, tak mě pocitově přijdou, že ty regiony de facto zaostávají. Nelze si nevšimnout, že regiony například na jihu Čech daleko více prosperují než ty na severu Čech. Je to možná i nečinností státu. Já vím, že vy jste taky starostal v Kolíně, takže asi já jsem v Kolíně, jakoby já jsem taky z Kolínska a vím, jak to tam moc vypadá. Takže že to město taky nepatří k těm prosperitním. A já mám teda dozas, jak hodláte řešit ty regionální rozdíly přímo. No, konkrétně, no. Je tady spousta věcí, jednou jsem zmínil. To znamená skutečně zamířit podporu velmi konkrétně na ty regiony, které si to skutečně zaslouží. Což jsme třeba viděli příklad, abych nevybíral váš kraj, na návštěvě Olomouckého kraje, kde jsou regiony, které jsou prosperující a jsou mikroregiony, které jsou na tom čísli mnohokrát hůře, než jsou regiony třeba v těch stigmatizovaných regionech. Často se hovoří o Moravskoslezském kraji, Ústeckém kraji. To znamená cílená podpora, která bude mnohem více adresná a bude mířit na něco konkrétního a hlavně na konkrétní jedno místo. Za další, já si myslím, že výrazně by mohlo pomoct to, co my jsme měli i v našem volebním programu a bohužel to teď není ve vládním programovém prohlášení, ale od té myšlenky neustupujeme a to znamená třeba přemísťování významných státních institucí po celé České republice. Už mluvil určité země s tím mají zkušenosti, není přeci nutné, aby v zemi velikosti České republiky jsme měli pragocentricky anebo řekněme i brnocentricky umístěné ty nejdůležitější orgány, úřady, státní správy jenom v těchto místech. Má to ten velký význam, že každý takový úřad na sebe v tom regionu váže i zaměstnanost. Váže na sebe to, že lidé určitého vzdělanostního stupně v tom městě zůstávají, zůstává tam jejich rodina a dochází k tomu, nebo nedochází k tomu, co je největším rizikem. A to je odliv lidí.
Vyberu si Karlovarský kraj, tam ten problém začíná být opravdu velmi křiklavý a odliv především mladých lidí začíná už mít dopady i na výsledky třeba u státních maturit, na výsledky úspěchu v přijímacích řízení na vysoké školy a podobně. Dobře. A třeba ještě do konce tohodle volebního období, když se ptáte, co udělá tahle vláda, tak v Karlových Varech by měla vzniknout nová vysoká škola, měla by tam vzniknout krajská polytechnika, vysoká škola technického rázu, která by třeba mnohé mladé lidi, kteří jinak chtějí do nějakého většího města, bude motivovat, aby v tomhle městě zůstávali. Jako ty školy problém toho dělají obecně fakt hodně. V tom, je to z přistěhovávání do těch přípražských regionů, tak za posledních 10 let, a to si neuvědomujeme, za posledních 10 let okolo Prahy, v té suburbanizované oblasti, ano, přibylo až 400 tisíc lidí, to což vede k paradoxní situaci. Těch 400 tisíc lidí, co se tam nastěhuje, potřebuje školy. Potřebuje školky. Já konkrétně takže ne. Finálně ty finanční prostředky, které by v logice nějakého dlouhodobého udržitelného rozvoje celé té země měly jít spíše do regionů, kde se těch peněz dlouhodobě nedostává, tak ty peníze se budou dávat do přípražských regionů proto, aby tam lidé mohli chodit do škol. Takže jediná možnost je vytvořit lokální pobídky zaměstnaností, strategickými investicemi s přidanou hodnotou a možnostmi vzdělání pro lidi, kteří prostě v těch regionech žijí a jinak by ho opustili. Žádná jiná kouzelná cesta neexistuje, ale že to Česká republika výrazně zanedbala a teď neříkám předchozí vláda, nenadávám na žádného konkrétního politika. Je to dlouhodobá práce. Dokonce tvrdím, že všechny vlády od těch 90. let tohle zanedbaly. Vždycky se zaplácla nějaká okamžitá potřeba třeba velkou pomocí, nicméně systémově se těm regionům opravdu nepomáhalo. A já jsem byl na diskuzi na hospodářské komoře v Moravskoslezském kraji, kdy mě ti místní podnikatelé, to znamená žádní horníci, ale ti místní podnikatelé mě říkali, už běžte někam s těmi penězi do revitalizace místních dolů a podobně. Ty už jsou revitalizovány, ta vaše představa toho, jak to tady vypadá, je úplně jiná. My potřebujeme, abyste sem třeba přesunuli technologickou agenturu, která v těch objektech po bývalých dolech má dostatek kapacit a natáhne sem mladé lidi, natáhne sem lidi, kteří prostě chtějí zaměstnávat i ostatní. A tohle je opravdu jediné řešení. Žádné kouzelné mávnutí hůlkou tady bohužel neexistuje. Dobrý den. Dobrý den, pane ministře. Mé jméno je David Zálezký a měl bych na vás jednu konkrétní a jednu obecnější otázku ke stejnému tématu. Letos si připomínáme 20 let od vstupu České republiky do Evropské unie. O tom vstupu v roce 2003 rozhodla většina národa v referendu. Mně tehdy bylo 12 let, tak jsem se ho nemohl účastnit. Teď je mi 33, ale pořád jsem neměl možnost se k tomu nějak závazně vyjádřit. Tak jsem se vás chtěl zeptat, jestli už možná po 20 letech nenastal čas na to zeptat se znovu občanů, jestli pořád chtějí být členy Evropské unie. Pokud ano, kdy to vaše vláda udělá, pokud ne, v čem jsou současní občané horší než ti před 20 lety, kteří tu možnost měli. A případně, pokud tuto možnost jim dáte, v jakým jejich otázkám jim věříte, že můžou vědět věci lépe než vy, nebo chcete rozhodovat všechno za ně? Vůbec nechceme rozhodovat všechno za ně, ale máme nějaký princip demokracie, která tady v České republice funguje. Je to princip zastupitelské demokracie, kde kandidují politické strany, politické subjekty s nějakým konkrétním programem. S tím konkrétním programem jsou jeho zástupci voleni do parlamentu a to je typ demokracie, který u nás máme. Potom je typ jiných demokracií, třeba té švýcarské, kde od Vídeňského kongresu v roce 1815 se začal vyvíjet velmi specifický typ, velmi přímé demokracie, kde o nejrůznějších otázkách podle jejich ústavy i třeba několikrát ročně opravdu přímo hlasují jednotliví občané. Švýcarsko jako takové třeba nemá ani hlavu státu jako takovou. Prezident je ceremoniální funkce, kterou oni mají. Točí se to mnohem častěji, v častějších periodách a je to jiný princip demokracie. My jsme naší ústavou si stanovili zastupitelskou demokracii, kterou respektujeme a ano, u tak
zásadní otázky, jako byl vstup do Evropské unie, bylo tehdy vyhlášeno referendum, protože jsme se stali součástí uskupení, kterého jsme do té doby součástí nebyli. Nicméně v současné době my jsme aktivním členem Evropské unie, dokonce si troufám říci, že za naší vlády se povedlo to, co se dříve úplně nevedlo, že nestojíme na okraji, že se jenom nedíváme, nekritizujeme, že my v téhle chvíli nechceme tu mentalitu, aby po 20 letech jsme říkali oni Evropská unie a my Česká republika, protože ta Evropská unie, jestli chceme, aby měla pozitivní význam i pro nás, tak je dobré přijmout tu mentalitu, že my jsme Evropská unie a pokusit se, aby fungovala tak, jak my jako Česká republika jsme spokojeni. Tohle je určitě filozofie naší vlády. My jsme proto udělali maximum, snažíme se být v tom hlavním proudu evropské politiky, snažíme se ta spolurozhodnutí vytvářet a za naší vlády, a říkám to úplně na rovinu, abych odpověděl na vaši otázku, určitě nemůžete počítat s tím, že budeme spochybňovat naše členství v Evropské unii a že budeme o tomto vést nějakou diskuzi toho typu, zda teď z Evropské unie vystupovat. Jsme v zastupitelské demokracii, aby jsme tohodle dosáhli, aby vy jste toho dosáhnul, musíte volit jiné strany, než jsou strany vládní koalice. My jsme naopak přesvědčeni, že naše vláda udělala maximum pro to, abychom naše směřování, které patří na západ Evropy, patříme tam historicky, jako učitel historie vím, že je to ovlivněno třeba i tím, že křesťanství k nám přišlo ze západu. Jsme prostě zemí, která do civilizačního okruhu západní Evropy patří. Tedy pokud chcete nějakou změnu, musíte volit jiné strany, než jsou strany vládní koalice. My určitě o tomto teď debatu v tomto duchu nepovedeme. Dobrá odpověď. A to pak je fakt seriózně dobrá otázka. Jo, tak to má vypadat, podle mě. Já vám tedy děkuji za odpověď. Já bych ale rád volil některou ze stran vládní koalice. Já sami naprosto souhlasím v tom, že chci být členem Evropské unie. Jenom bych chtěl mít možnost se k tomu vyjádřit. A úplně nevím, jestli kvůli tomu chci volit Okamuru, se kterým nesouhlasím ve všem ostatním, ale tohle je v podstatě jediné, jako v čem bych jako souhlasil. Jestli přece jenom máme zastupitelskou demokracii, v tom máte naprosto pravdu, ale tu mají i na Slovensku a taky tam mají občas referendum. Že? Zákon o obecném referendu se určitě diskutuje. Já s těmi Slovensko parametry, které předkládá právě SPD, zmiňovat, kterou jste tady zmínil, hluboce nesouhlasím, protože v té chvíli máme deformovaný systém naší ústavy. A ta ústava jako taková byla napsána překvapivě kvalitně. Představte si, že těch ústavních změn od toho roku 1993 bylo opravdu jenom pár. Já jsem teď předkládal jednu ústavní změnu, která se týkala správy voleb, aby se děsili konspirátoři, tak se to týkalo skutečně jenom toho, že termín krajských, komunálních a senátních voleb se nebude posouvat k letním měsícům a pevně se fixuje na první týden v říjnu, což považujeme určitě za rozumné. Bylo potřeba udělat ústavní změnu, ale jenom jsem si při té celé debatě uvědomil, jak ta naše ústava je křehká, jak je ale vlastně dobře napsaná a jak tvoří podstatu toho, že tenhle stát přesto, že občas nám vládnou podivní lidé, vlastně funguje docela dobře a té své demokratické principy založené na zastupitelské demokracii si udržuje. Takže pojďme klidně diskutovat zákon o obecném referendu, ale pojďme velmi dobře nastavit jeho parametry, abychom nesklouzili k nějakému paskvilu, který se nakonec ukáže jako velmi nefunkční a bude živným polem pro všechny typy populistů v téhle zemi. Dobré. Dobrý den, pane ministře. Já nejdřív pozdravím kolegu z Bramborového batalionu a jsem rád, že tu nejsem jediný. Má dobrý triko. A mám na vás dotaz. Spoustu lidí trápí, co tak slyším okolo sebe, drahé energie. Mě osobně teda trápí spíš nekvalitní služby ČEZu. Oba tyhle problémy by měly společné řešení, a sice privatizaci kompletně celého ČEZu. Wow. Tak se chci zeptat, proč z vlády slyšíme spíš slova o tom, že chcete z národních těch 30%, co jsou v privátních rukách, což by byl přesný opak toho řešení.
Děkuji. Já to je v ústí nejlepší otázky. Já tady, jestli jste sledoval mé předchozí debaty, sleduji všechny ty, kteří mě sledují dlouhodobě, tak tady už si snad dám i bobříka mlčení, který tady je, protože vyjadřovat se k těmto věcem, tak ono to, protože ČES je obchodová na burzách a pokud místo předseda vlády něco takového pronese, tak ono to může mít nějaké cenotvorné dopady. Obecně já vám mohu říci jenom to, že se samozřejmě snažíme to jako majoritní vlastník, jako stát, o to, aby služby ČESu byly kvalitní, aby ČES se státem jako takovým spolupracoval dobře a aby i na těch zásadních rozvojových projektech pro naší energetiku tu spolupráci jako takovou měl. Ale moc se omlouvám, tady jsem skutečně vázán tím, že ani odpovídat nemohu, abych se bavil o nějakých strategických záležitostech, úvahách a podobně. Ale mohu skrze vás apelovat na vedení ČESu, s kterým se samozřejmě jako ministr místopředseda vlády tu a tam vidím a mohu přednést potom i vaše výhrady ke konkrétním nedostatkům ve fungování téhle organizace. Kdo sleduje moje debaty dlouhodobě, jistě rozumí této odpovědi a vám se ještě jednou omlouvám. Jo. Tak, pojďme. Tak dobrý den, já jsem vám chtěla moc poděkovat, že se za náma přijel do Ústeckého kraje a chtěla jsem se tak trochu odlehčeně zeptat. My jsme tady v Ústí bohužel nejvíc volili stranu ANO, tak jsem se vás chtěla zeptat, až si na vás budou dělat složku, co tam taky dají. Jaký kompro tam vytáhne? Paní už to tady ví, že toho mají na mě už hodně, tak já to ještě nevím, já jsem tu složku nikdy neviděl, tak si potom můžeme popovídat po debatě, co všechno tam je, ale teď malinko vážně, i když ta otázka byla odlehčená. Já tady zopakuju, že to, co se odehrálo minulý týden, je pro mě totálně zítra bude kolem toho červenou linií, co se prostě vládní dít nemá a dít se nesmí. A pokud se k tomu v demokratické zemi nevyjádříme, nepostavíme a možná nám zase budou lidi říkat, že zítra budeme mimořádnou schůzí v Poslanecké sněmovně zdržovat a že to určitě stojí velké peníze a podobně, no tak mimořádné schůze zatím vyvolávala jenom opozice tohle volební období. Nebývá zvykem, aby vláda vyvolala mimořádnou schůzi v Poslanecké sněmovně. My to ale uděláme, protože pokud někdo veřejně pronese, a to je přeci úplně jedno, jestli mu fandíte, jestli ho volíte nebo nevolíte, na tom vůbec nezáleží. Ale jestli kdokoliv jako člověk řekne větu, má děti, sežeňte mě nějaký informace o jeho manželce a o jeho dětech, tak jsme přeci, a co děti, otazník, manželka, má manželku, má děti, myslím, že tohle tam jasně padlo. A v téhle chvíli je to pro mě totálně za červenou linií, která se prostě překračovat nesmí. Pro mě je červená linie vždycky daná tím, když se zajíždí do rodiny. A já můžu mít vůči tomuhle pánovi můžu mít milion výhrad. Ale čeho jsem se neúčastnil, a to si můžete kdokoliv dohledat, kdekoliv ve zdrojích si to můžete dohledat, pokud sbíráte ty informace. Čeho jsem se neúčastnil? Nikdy jsem se neúčastnil toho, abych nijakýmkoliv způsobem se vyjadřoval k jeho rodině, k jeho synovi. Já jsem to nikdy neudělal. Dokonce jeho syn jako takový na pytel s Putinem, vám za chvilku odpovím, ale bylo by dobrý, kdybyste ho řekla na mikrofon. Nikdo to neslyší. A to se musíte hlásit, ručička nahoru. Tak a potom jenom poznámka k tomu, tady přeci, ať je to kdokoliv, se nebudeme ptát na rodinu a na děti. Proč? Co je mu do toho, jestli má pan Lipavský děti? Co je mu do toho, jestli má děti? A to já opravdu nevím, ale tady nikdo vás neslyší. Prosím, já bych rád dopověděl tu větu. Děkuju vám moc krát. A já jsem dal za dobu, kdy jsem v ministerské funkci
fakt málo trestních oznámení na to, když mi někdo vyhrožuje a píše nějaké nehezké věci. To k té funkci patří, nebudu kvůli tomuhle brečet, neměl jsem do ní chodit, je to normální. Ale když jsem ho dal, když mě někdo napsal e-mail, tvoje děti se jmenují Agáta, Matěj a Jonáš, bydlíš v Kolíně na Pražském předměstí a vím, na kterém hřišti si tvoje děti hrají. Já. To jsou přesně ty momenty, kdy ať volíte kohokoliv tyhle ty a můžete maily, mu stokrát fandit, milovat ho, nosit mu květinky a tleskat ho, tak v té chvíli si přeci musíte říct, že ten člověk udělal něco, co se dělat nemá. A prostě ptát se na něčí děti je něco, kam se jít nemá. A to, že pan Babiš podle dvou zdrojů psal o tom server neovlivní, už před volbami v roce 2021 říkal, sežeňte mi něco na Rakušana, já to nevím, já jsem to čet stejně jako vy v novinách, mě osobně se na mě samotného neptal, jestli pan Babiš má nějaký dotaz na mě osobně, na můj osobní život, na cokoliv dalšího, tak věřím tomu, že když se vidíme v Poslanecké sněmovně, tak se mě jako chlap určitě zeptá z očí do očí, i když vlastně o tom trochu pochybuju. Tak je to úplně tak jednoduchý, ale beru. Uvidíme zítra, jak to bude mít dopad. Poslouchám, jenom piju. Jo, dobře. Já jsem chtěla zmínit to, že paní Pekarová a paní Černochová v současné době tlučou na válečné bubny. A kdyby došlo k jakékoliv mobilizaci anebo k jakémukoliv tažení tohoto typu, tak každý povolávací rozkaz je v podstatě rozsudek smrti. Protože pokud tam půjdou naši lidi a půjdou do akce, tak prostě to skončí buď tak, že je rozstřílej Rusové zepředu, anebo NATO zezadu. Já jsem slyšela, když jsem mluvila se spoustou lidí, říkali, já, kdyby k něčemu takovému došlo, tak mě nikdo nedonutí k tomu, abych střílel a při první příležitosti dezertuju. A nebo prostě se vzdám. Tohle, sakra. Ale jako ty lidi nebudou mít tu šanci, pokud se dostanou do toho, tak opravdu, jakmile začnou couvat, tak je střelí ze zadu na to. A nemají úniku. A tohle to, co oni dělají, tak je v podstatě z rozporu s trestním zákoníkem paragraf 406 a 407 podněcování k válečné válce, teda k útočné válce, protože jedná se opravdu o útočnou válku. Rusko nás nijak nenapadá. A navíc teď víte dobře, že nedávno u Mezinárodního soudu v Hágu tam bylo podaných 20 žalob, které podala Ukrajina. A Mezinárodní soud v Hágu všech 20 žalob zamítl a rozhodl, že Rusko není agresor není a zamítl veškeré tohle reparace, které Ukrajina žádá. Pořád opakovaná lež. To znamená, že pokud my bychom se do toho dobrodružství pustili, tak riskujeme to, že naši kluci, kteří tam půjdou, tak se budou vracet zpátky v zinkové rakvi. A budeme jenom na to koukat. Jste ochoten udělat něco k tomu, aby tyto dvě dámy neporušovaly trestní zákoník? Neporušuju. Děkuji vám. Jo, já děkuji a já bych byl rád, prosím, ale fakt to dodržme, protože každý se tady může zeptat na cokoliv a zkusme každého nechat dopovědět. A já vlastně jako jedné věci rozumím. Já rozumím tomu, že nechceme, aby naše děti, vnoučata zažili válku. A to přeci nechce nikdo, nechce to žádný rodič, nechce to žádná máma, nechce to žádná babička. A ta situace v té společnosti vůbec není taková, že bychom stáli proti sobě jedni, kteří říkají mír, a druzí, kteří říkají válka. My se jenom neshodneme v jedné věci. A to je ten základ debaty, kterou spolu vedeme. My se neshodneme v tom, jakou cestou se k tomu míru dá a nebo nedá dostat. To spíš. A to, co já na všech debatách říkám a pokouším se to teď říct úplně v klidu a přehledně, je to, že ustoupit agresorovi,
ustoupit tomu, kdo napadne suverénní stát, přistoupit na jeho podmínky a ve velkých uvozovkách míru, je prostě něco, co nás bude stát strašně moc. My nemůžeme přistoupit. Viděli jste, co ten Medvěděv nabízí jako mírový plán? Nabízí v podstatě připojení části Ukrajiny k Rusku. Ukrajina ustoupí, vzdá se toho a toho, vzdá se svých mezinárodně politických ambicí být svobodným státem, který bude rozhodovat o tom, čeho bude do budoucna členem a podobně. Je to ne mírový plán, ale je to plán absolutní kapitulace svobodného státu, který byl napaden jiným státem. A já říkám, a určitě ve shodě, a to tady přiznávám, abych se z toho nevyviňoval a neschovával se za paní Pekarovou a neschovával se ani za paní Černochovou, já jsem určitě ve shodě s oběma těmito dámami v tom, že jediná možnost je pomáhat Ukrajině, pomoci Ukrajině a pomoci Ukrajině tak, aby pokud možno v té válce uspěla a zvítězila, a bavit se o míru a o takových podmínkách, s kterými Ukrajina jako taková, jako svobodný stát, bude souhlasit, a budou to podmínky, které ona bude spolu stanovovat, a ne, že je bude diktovat Medvěděv. A do té doby je naší povinností Ukrajině pomáhat. Je to a teď ještě docházím k tomu právě proto, aby ty mocenské ambice Ruska jako státu, které ty své imperiální ambice v téhle části světa nikdy nevzdal, nepřešly k nám, a právě proto, aby naše děti jako takové válku nezažily a pokud možno ji nezažily na našem území. A dovolte mě poslední přirovnání, které ano, pokud jsou tady historici, v mnohem kulhá, ale v tom základním principu smysl určitě má. Když ten Chamberlain mával mírem, když vystupoval v Londýně z letadla a obětoval naše Sudety, tak přivážel světu mír. V té Británii mu tehdy tleskali. Žádný mír nepřivez. Žádného agresora nezastavil. Německo pokračovalo dál svojí dobyvačnou, útočnou, nešťastnou válku, která stála miliony lidí jejich život. A ten mír potom musel Churchill a další spojenci, ano, samozřejmě i Rudá armáda, abychom byli poctiví, vyválčit zbraněmi. Protože ten ano. Mír se občas vyválčit zbraněmi musí. Takhle bohužel funguje svět. A to Ukrajinci v současné době dělají. Ukrajinci válčí za mír. Tak to bohužel ve válkách někdy chodí. A já plně doufám, mám dva syny, tak já plně doufám, že oni válku jako takovou nezažijí. Ale rozhodně není cestou ustoupit agresorovi. Tohle prosím opakujte pořád dokola. Pořád dokola to prosím opakujte. Pane Rakušane, já naprosto s úctou respektuji váš názor, ale stojí tady názor Mezinárodního soudu v Hágu, který rozhodl, že Rusko není agresor. To je rozsudek a ten rozsudek není ten to pravda. Už je nevratný, ten není už je konečný, to proti pravda. Tomu není odvolání. Nikdo to ho je neviděl, konečný ten rozsudek, rozsudek nikdy. Zamítl všech 20 žalob s konečnou platností. Není to pravda. A já si myslím, že jako nezlobte se, je to asi silnější argument než váš názor. Není k tomu žádný zdroj. Za prvé, pokud hrajeme ping-pong se soudními výnosy, tak Putin je uznaným mezinárodním zločincem, na kterého je vydán mezinárodní zatykač. Tak pokud se bavíme o soudech... To bylo dobrý. Pokud se bavíme o soudech a budeme si tady pinkat ten míček, tak reagujte na tohle. Ještě Mezinárodní soud o tom, co vy mluvíte, se zabýval situací, která započala v roce 2017, kdy Ukrajina dala svoje žaloby. Ten Mezinárodní soud se nezabýval situací po začátku útočné agresivní války Ruska na Ukrajinu a řešil úplně jiná podání, která byla podána znovu
Ukrajinou v roce 2017, nikoli po začátku agresivní války v roce 2022. Jedná se o nepřiléhavou záležitost, kterou vy tady uvádíte. Válku na Ukrajině a válečné zločince, kteří nahnali svoje vojáky na smrt, to znamená Rusko, podívejte se, jak tam vypadá ta mobilizace. Dobře, Putin teďka zvítězil v úžasných volbách. Mohli jsme mu gratulovat už opředu, protože to žádné volby nebyly. Ale pokud bychom se na to podívali, tak koho tam nahnal? Nahnal tam mladé kluky. Vidíte ty záběry i těch ruských matek, které se občas opováží, jsou úplně stejné. Jenom je tam absolutní cenzura, že se ty informace k nám nedostávají. Putin nahnal svůj národ do neštěstí. On se za to bude muset zodpovídat a Rusko, doufám, bude po konci téhle šílené války označeno za viníka a stejně jako každý viník válečného konfliktu se bude muset zpovídat za to, že započalo v roce 22 agresivní válku proti Ukrajině. Já vůbec nevím, jak vlastně tohle můžeme zpochybňovat. Prostě ta situace se občas míchá, je barevná, má celé spektrum, ale občas je potřeba i v dějinách. A je to nutné ukázat, co je černá a co je bílá. A tady je Rusko jednoznačně černá. Ne, má pravdu, jako tohle to není konflikt na Blízkém východě. Tohle je strašně jednoduchý. Dobrý den, pane předsedo, Pavel Weiss. A v Evropě se zejména zásluhou prezidenta Macrona poslední dobou rozbíhá debata o zavedení eutanáze, chce, aby se Francie přidala k mnoha západním zemím, kde to umožněno je. A v České republice taky bude brzo předložen návrh vlastně paní senátorky Procházkové a jejich kolegů. A chci zeptat, jaký je váš názor, postoj k této věci. Jaký má názor ČET? Strašně složitý. Na eutanázii. Já a teď budu mluvit úplně upřímně, byť to bude znít jako alibismus. V těch etických věcech jsou záležitosti. Já jsem třeba proti, ale mám jedno ale. Člověk k tomu názoru musí dospět a musí si to nějakým způsobem to je zdravotní stav. Sám sobě srovnat. Já jsem z lékařské rodiny, brácha můj je lékař, je mu přes 50 let a minule jsme vedli takovou zajímavou diskuzi, kdy on vlastně říká, že v té době, kdy se stal lékařem, což je někdy před těma 6-27 lety, že je vlastně fascinován, v jaké době toho lékaře dělá, že ta medicína už za těch 27 let, co on dělá lékaře, co už prostě ten titul má a ty lidi léčí, dělá na interně, jak ta medicína udělala ohromný pokrok. V mnoha věcech ohromný pokrok. Diagnózy, které na začátku jeho dráhy neuměly léčit, tak se léčit mohou. Občas ten pokrok bývá opravdu i v řádu krátkých let. Třeba uvedu jeden smutný příklad, jeden politik, Josef Lux, s tou diagnózou, kterou on měl, tak tehdy byla fatální. A ta diagnóza, a to nevycházím ze svých znalostí, nemám je, ale z toho, co mě říkal právě on, je vlastně teď mnohem snáze léčitelná a měl by mnohem větší šanci přežít. To je etická otázka, v které chvíli člověk o tu eutanázi zažádá, zda by třeba ještě přeci jen neexistovala nějaká šance na to, že ta kvalita jeho života se může zvýšit. To je jeden pohled. Na druhou stranu vidíme spoustu obrovsky trpících lidí, spoustu lidí, kteří nemají asi reálnou naději na to, aby ten život ještě nabral nějakou lepší kvalitu. A je to velké trápení pro ně osobně a je to velké trápení pro jejich rodiny, pro lidi, kteří jsou vedle nich. A ti lidé ještě mají nějakou svobodnou vůli, ale ten tělesný stav jim neumožňuje, aby s tím něco udělali. Takže já si v určitých případech, které by musely být jasně vydefinovány, a zdůrazňuji jasně vydefinovány, opravdu probráno zleva zprava z pohledu zhora etiky, lékařské etiky, tak si umím představit, že třeba nějaké asistované, dobrovolné odejití ze života by za určitých jasně definovaných podmínek umožněno být mělo. No, tak to se možná shodneme, ale zase. Ale znovu říkám, je to opravdu věc, kde
třeba u toho registrovaného partnerství ale nebo manželství pro všechny jsem měl jasno a ta úvaha je prostě pro mě jednoduchá. A tady já přiznávám zcela otevřeně, to je složitý, no. Že pro mě je ta úvaha strašně těžká, obrovsky složitá a když se tohle bude projednávat anebo by to mělo přijít do parlamentu a mělo by dojít k tomu politickému rozhodnutí, tak opravdu budu ten, který bude studovat, účastnit se těch debat a velmi poctivě poslouchat všechny argumenty. Díky za vaši odpověď. Narážím na to, že ta debata se tady vede vlastně desítky let. V tuto chvíli vlastně 73% lidí podle průzkumu CVM je vlastně pro zavedení eutanázie v České republice. Třeba ze zdravotních sester je to víc než 80%, u lékařů víc než 60%. To jsou lidé, kteří se s tím denně potkávají. Když se ptáte typicky třeba anesteziologů, lidi z záchranky, tam je to samozřejmě úplně něco jiného. A protože s tím mají tu dennodenní zkušenost a vlastně jako mnohokrát de facto se podobných věcí vlastně dopouštějí a potřebují mít vlastně i tu přesně tu právní jistotu. A máme, samozřejmě jsou to složité etické věci a na druhou stranu ve finále byly to už předloženy vlastně dva návrhy a v současné době vlastně bude předložen třetí. A můžou tady být dvě jednoduché postoje. Může to být jako bývalý prezident Zeman jednoznačně proti, jako současný prezident Pavel pro, tak k tomu směřuje, co spíš. Já znovu říkám a myslím, že jsem odpověděl, že se spíš blížím k tomu názoru pro, za jasně definovaných podmínek i z těch důvodů, které jste uvedl, ale v souznění s tím bych docela, a to se dostáváme do debaty zajímavé, ale už odborné, ale na co já bych apeloval a na čem mě vždycky záleželo a vždycky jsem to podporoval i ve jako funkcích, hlavně, kdyby to chtěl jako uzákonit. To je debata a zajištění paliativní péče. To je to, co si myslím, že musí truku v ruce. To znamená důstojné místo, prostor a péče při tom, když ten pacient už z toho života odchází. A myslím si, že ta diskuze se nedá, a to není alibismus, úplně oddělovat. Takže bavme se o paliativita tom, ale posílení kvalitní hospicové bolestí? Paliativní péče, třeba i domácích hospiců a podobně, péče to si myslím, že je debata, která jo. Musí jít ruku v ruce i s debatou o asistovaném ukončení života. Jo. Kápem. Že byl součástí přímo toho. Já vás zdravit nebudu, protože neuznávám vás. Neuznávám tuhle vládu, která dělá všechno proti českým lidem. Děláte všechno jenom pro Ukrajinu. Pro nic víc. Stydím se za tohle vládu. Stydím se za všechny, co vám tady tleskají. Konečně správná paní otázku. Pak bych měla otázku, proč tady v Ústí, když jste sem pustili ty Ukrajince, proč tady bylo tolik Ukrajinců s drahýma autama? O to by mě nešlo. Proč tady zasahoval věčně Interpol? Se koupili. Proč tady bylo denně 10 policejních aut u nich, když se sem přijímali? To by mě zajímalo. Proč tady zasahoval několikrát Interpol? Nevím. Jo, vy to nevíte. Aha. Interpol. Aha. Jak to, že to nevíte? Vy jste tady nebyl? Nebyl. Vy jste tady nebyl, jo? A kde jste byl? Nebyl jsem tady, když tady zasahoval Interpol, ale studoval jsem si před příjezdem do Ústí nad Labem data, která se týkají Ústeckého kraje. Jako ministr vnitra jsem se logicky díval na obecnou kriminalitu, díval jsem se na specifické druhy kriminality, zajímalo mě, jakým způsobem tady policisté jsou úspěšní v objasňování trestné činnosti, díval jsem se na stav policistů, který v Ústeckém kraji je problematický, a to přiznávám, naplněno stavu policistů. Zároveň jsem se díval na to, že v celkovém objemu kriminality je Ústecký kraj ze všech krajů v České republice na pátém místě, což určitě není úplně dobré. A díval jsem se na jednu věc, a to se dostávám k té vaší otázce. Celkový podíl ukrajinských občanů na kriminalitě v České republice
je asi 4,23%. A celkový podíl Ukrajinců na kriminalitě v Ústeckém kraji je 2,1%. To znamená, že Ústecký kraj je vysoce podprůměrný v tom, jakým způsobem se tady Ukrajinci podílí na celkovém počtu spáchaných, a to všech spáchaných trestných činů. A teď já vůbec nemu ty vaše auta, ty auta chci říct. Pokud se tady bavíme o tom, kdo jezdí jakým autem, tak ve chvíli, když na vás padají bomby a utíkáte z Ukrajiny v začátku války, tak skutečně nebudete přemýšlet o tom, jestli si vezmete... Ano, ano, sednete do svého drahého auta nebo do svého levného auta, a nebo jestli auto nemáte, tak sednete na vlak, a nebo jestli nemáte ani na vlak, tak se snažíte nějakým způsobem dostat, protože i takové rodiny byly přes Rumunsko, dokonce šly s dětmi i pěšky například, tak se snažíte dostat z té země, kde na vás padají ty bomby, pryč. A pokud máte drahé auto, tak je nejjednodušší nastartovat to drahé auto a tím drahým autem někam odjet. A do té České republiky to bylo výhodné. A mimochodem, pokud jsme u těch aut, tak my jsme zavedli ve spolupráci s panem ministrem dopravy Kupkou, a já mu za to děkuju, protože on na tom pracoval výrazně dobrým způsobem. Zavedli jsme registr ukrajinských automobilů, protože čeští občané tady oprávněně říkali, že opravdu, pokud zachytí nějaký radar ukrajinskou značku, mohou být pokutováni, nemohou být pokutováni. My jsme na to zareagovali. Oni mají české značky. Zareagovali jsme na to... Můžu to dopovědět, děkuju. Zareagovali jsme na to tak, že ten registr jako takový existuje. Pokud mají české značky, tak úplně nevím, jak poznáte na silnici, to jsou Ukrajinci. A teď se... Jako paní se dostala točí ve spirále. No. Ještě se chci zeptat. Ta válka tam pokračuje pořád, jo? Nemají pauzu. Protože z polských hranic do Ukrajiny jsou strašné kolony aut, kdy oni si tam vozejí auta. No tak... Ona tam je válka a oni tady cestujou, vy tam cestujete jako na kolenou. Ano, to je válka někde na celém území. No tak já jsem... Fakt neskutečný. Tak Izrael. Já jsem byl na Ukrajině dvakrát, jednou jsem tam byl... A nebál jste se, jo? Jednou jsem tam byl na vládním výjezdu, kdy jsme tam bylo asi 10-11 členů vlády, a to bylo poměrně krátce po začátku války. A nedávno jsem tam byl ve Lvově. Víte... Já nevím, má cenu odpovídat na otázku, když mě ani neposloucháte? Nebo se chcete jenom zeptat? Já se zeptám. Já se ještě zeptám. Ne, a můžu, a teď jste mě nenechala odpovědět, a já ještě furt je to moje debata. Tak já odpovím poslední otázku a byl bych rád, kdybych jí mohl dopovědět, a vy jste mě neříkala, prosím, kdy smím přestat a kdy ne. Tak já odpovím tu otázku. Wow. Na Ukrajině jsem byl nedávno, měsíc zpátky, byl jsem ve městě Lvov. Jako ve škole. Ve městě Lvově za únor byly 3 raketové útoky. To znamená, ano, ve Lvově nebyla žádná fronta, to znamená, že bychom šli po té ulici a na té ulici se střílelo. Pokud se ptáte, jestli jsem se bál, nebál. Ale samozřejmě nevím, jestli když si představíme, že bychom si řekli, že v Ústí nad Labem byly jenom 3 raketové útoky za měsíc. Jestli byste říkala, tady žádná válka není, jenom 3x na nás střílely ruský rakety, to přeci vůbec nic není. Ano, to znamená, není tam fronta. A víte, kdy já jsem se bál a kdy mě bylo doslova špatně? Když jsem tam byl se setkat s našimi lékaři, s našimi sestrami, kteří pomáhají tamním veteránům a pomáhají tamním lékařům operovat velmi specifická válečná traumata, velmi specifická zranění. A když jsem si podával ruku, tu jednu, která mu zbyla s klukem, který tam měl ročník 1999, tak v té chvíli jsem se bál. V té chvíli jsem se bál každého hnusného agresora, který začne válku, která tyhle kluky stojí ruce. A to je Putin. Nestydí se za váš vaše máma? Vaše máma se za vás nestydí.
Ta paní by možná byla pochopit, jako kde je, jo. Já se stydím. A jdu radši pryč tady, o co dělat ty lži, poslouchat nebudu. To je svobodné... Svoboda pohybu a rozhodnutí tady stále ještě funguje. Tak jo. Proč jdeš na debatu, když nejsi schopný poslouchat argumenty? Bez cenzury se může přicházet, odcházet i se ptát, takže já poprosím další dotaz. Jako nevidím, kde je mikrofon. Dobrý den. No. Dobrý den, pane ministře. Žiju v Praze teprve pár měsíců, tak, teda v Praze, promiňte, z Prahy jsem se přistěhovala. Žiju tak to je výjimka. Žiju pár měsíců, takže se s městem i s Ústeckým krajem teprve zžívám. Zjistila jsem, že tu je velmi málo práce, proto se vás ptám a chtěla bych konkrétní odpověď, co vysokorychlostní trať Praha Ústí Drážďany, to je jedna věc. Potom další výborně. Problém, který pálí Ústecký kraj, nebo respektive město Ústí, je vyloučená lokalita Mojžíř, Předlice. Myslíte si, že stačí jenom kamery, které jste tam teď dali nainstalovat? Co obchod s chudobou? Když jsme scháněli byt, narážela jsem na velmi nízké ceny bytů v Mojžíři. Bylo to, to je na dlouhou debatu, takže konkrétní kroky ohledně Mojžíře a Předlic, protože si myslím, že je to obrovská ostuda, hamba, to, co se tam děje celkově. To je ještě Ústí Mojžíř? A poslední věc, já myslím, že už to právě tady jste teď Ústí, mluvilo čověče. O Ukrajině, nechtěla jsem na to narážet, ale pracuju dlouhodobě v sociálních službách. Tam je to úplný ghetto. Do práce dojíždím do Prahy stále. Jsem zůstala v jedné Praze, protože peníze, které jsou tady nabízeny, byť jako práce v sociálních službách je tu nabízena, je velmi, peníze, které jsou nabízeny, jsou velmi, velmi nízké. Jsou ještě nižší než v Praze. Když se začal schvalovat, teď budu možná míchat jabka s hruškama, začal schvalovat konsolidační balíček, chtěla nám pětikoalice sebrat 5% ze základu sociálu a zdravotníkům. Jsou to procenta, které nám dala sociální demokracie, respektive paní Jana Maláčová. Nakonec na to nedošlo. Naštěstí pracuju v státním sektoru, takže tam se to nějak drží. Platová třída, platové tabulky. Bohužel v tomhle sektoru, teda nebohužel, prostě pracuje hodně děvčat z Ukrajiny. Mými kolegyněmi jsou hodně Ukrajinky. Protože jsem věděla, že na tuhle debatu přijdu, tak jsem se některých dotazovala, jak to teď vypadá na Ukrajině, jak se tam žije, co se děje, jak to vnímají oni, jejich děti, jejich rodiny. Takže jenom pár věcí, které jsem se dozvěděla. Jedna z mých kolegyň nebo mých známých, protože je nechci jmenovat, nechci ubližovat nikomu, poslala syna s rodinou do Ameriky. Jsou tam druhým rokem. Další dvě děti můžeme tu otázku? S rodinou tam budou emigrovat. Bydlí, myslím, že je to Ivano-Frankivská oblast, Zakarpatská Ukrajina. Děkujem, ale... Zakarpatská Rus, já teď, pardon, jsem rozrušená. Takže asi takhle. Další, se kterou jsem mluvila, 30-letý syn je na... je ve válce. Říkala, že teď byla 10 dnů doma. Snad kluka dostanou zpátky z vojny. Vypadá to, že tam nechtějí bojovat. Všichni utíkají pryč. Nejenom, že není munice, o které o tom se už dlouho mluví, ale nejsou ani lidi, kteří by bojovali. Vrací se mrzáci. Bez rukou, bez nohou. Je tam strašně moc sirotků. Na dnešek jsem měla noční, celou noc jsme poslouchali s mojí kolegyní nějaká videa z Ukrajiny, právě z těch zasažených oblastí a tak žije tím, takže se jí snažím podporovat. Ale říkala mi, že celé rodiny emigrují z Ukrajiny.
pokud mají v rodině chlapce 16-17, v momentě, kdy je mu 18, tak si ani Ukrajina, nejenom Putin, ale ani Ukrajina si nevybírá a ta mobilizace je násilná. Vládne tam obrovská korupce. Říkala, že bez peněz si prostě ani neuprdnete. Jako, že je to fakt něco strašného. A jak s tímhletím budeme dodávat munici? Jak budeme dodávat vojáky? Jak dlouho se povede ta válka, která nikam nespěje? Nejsem samozřejmě proputinovská. Putin je agresor. Samozřejmě, ale jak dlouho? Protože já žiju v reálu. Tak dlouho. Jak dlouho to bude potřeba? Ty holky, poslouchám ty osudy. Dokud to Putin neprohraje. Na čím se prostě musíte minimálně pozastavit. To je ta jediná správná otázka. Já začnu od konce a máte v mnohem pravdu. No. Pokud se ale podíváme na ten začátek války, vím, že jsme jinde, vím, že ta válka běží dlouhou dobu, ale jenom ten reálný obrázek toho, jak to vypadalo na začátku. Já jsem byl ohromen tou statečností a chutí Ukrajinců svoji zemi bránit. I mě samozřejmě napadla ta úvaha taková, jestli bychom toho my byli takovým způsobem schopni. Jestli bychom měli to nasazení, které oni do toho byli schopni dát. A samozřejmě, že ta únava z té války tam je. A samozřejmě, že já si vůbec neidealizuji nejrůznější nešvary, která Ukrajina měla. A že korupce a korupční jednání a to, že já jsem třeba jednal i se zástupcem ukrajinských policistů, kteří se nejrůznějšími korupčními záležitostmi zabývají a dával jsem je do kontaktu i s naší českou policií, aby na některých věcech spolupracovali. Vůbec si neidealizuji ten stav, ale pokud se mě ptáte, a ta otázka tam zazněla konkrétně, co budeme dělat, budeme dodávat munici? Ano, budeme. A budeme pomáhat a budeme se snažit jako vláda a pan premiér je v čele této iniciativy, abychom skutečně zvládli dostat do toho i jiné země, i výrobce z jiných zemí a skutečně jsme byli účinně schopni dodávat Ukrajině zbraně, munici, aby se mohli bránit. Protože jiná cesta v téhle chvíli úplně neexistuje a je fakt, že v téhle chvíli je ten nedostatek poměrně veliký a mnohem větší, než byl třeba před půl a před 3/4 rokem. A pokud se na to nechceme jenom dívat, tak nějakým způsobem pomáhat musíme. Máte pravdu i v další věci. Spousta těch lidí, a je potřeba to pojmenovat nahlas, se nebude chtít vrátit. My pokud si děláme průzkumy veřejného mínění mezi Ukrajinci, kteří žijí v České republice a přišli z důvodu války, teď se nebavíme o těch, kteří už tady byli i před válkou, opravdu se bavíme o těch, kteří mají dočasnou ochranu a přišli se začátkem války, tak už se objevuje skupina vyšší než 50%, která říká, že tady chce zůstat. A samozřejmě tohle může být po konci války, ať už to bude kdykoliv, obrovský problém pro Ukrajinu. Při mém jednání s ukrajinským ministrem vnitra samozřejmě tohle slyší. Ani nebudou mít produktivní lidi. Který on říká, moc děkujeme za to, že jste ochotni tam naše lidi nechat, poskytnout jim třeba i práci, přístřeší a pomoci jim začít nový život. Ale v zájmu nás, jako Ukrajiny, je, aby se ti lidé samozřejmě na konci války vrátili zpátky a pomáhali nám tu zemi jako takovou zrekonstruovat. Tohle je obrovský problém, který Ukrajina po válce sekundárně může mít, ale my s tím nic zásadně jiného udělat nemůžeme. To bude o těch lidech. My těm lidem poskytujeme dočasnou ochranu a i podle nového zákona, který budeme schvalovat v Poslanecké sněmovně, tak my těm lidem, kteří už nebudou chtít dočasnou ochranu, ale nějaký dlouhodobější pobyt v České republice, tak to bude podmíněno tím, že se prostě o sebe v České republice musí postarat sami. Že nemohou být žádným způsobem odkázáni na stát. Musí pracovat, musí mít vlastní ubytování a musí se zcela začlenit do toho, jak česká společnost funguje. To je prostě nezbytná podmínka k tomu, aby tady mohli třeba zůstat delší dobu. A nebudu se teďka bavit o tom, protože to je v kontrapozici s
tím, co chce ukrajinská strana, že naší ekonomice to paradoxně může samozřejmě pomoci. No, protože tady ta demografická díra, která vznikla, nám tak to je obrovitánská a že budeme potřebovat to, aby mojí generaci Husákových dětí dostatek lidí vydělával na to, abychom nějaký důchod měli, to je samozřejmě pravda. Takže ta odpověď je taková, že ten život tam rozhodně jednoduchý není, určitě je tam mnohem větší míra deprese, určitě jsou z toho také nešťastní, ale já znovu nevidím cestu v tom, abychom přistupovali jako světové společenství, jako země západu na nějaké podmínky, které bude definovat Medvěděv, který nás vtáhne do nějakého svého v uvozovkách mírového plánu. To není cesta. My té Ukrajině musíme pomáhat, což jako Česká republika od začátku děláme. Jiná cesta prostě není. Není tady žádná jednoduchá cesta, kdy ta válka skončí, ta otázka přeci teď nemá žádnou odpověď, ale rozhodně neskončí ve chvíli a nesmí skončit ve chvíli, kdy a za jakých podmínek si to nadiktuje Rusko. Takhle prostě vyjednávání a stanovení mírových podmínek nemůže vypadat. Na to vždycky musí být víc partnerů a ti partneři mají co říkat k tomu, když někdo zabere jejich území, tak je legitimní požadavek, aby to území zase opustil. To je prostě zcela přirozené a myslím si, že každý svobodný stát by tak postupoval. Co se týče mobilizace, je to problém, protože to nadšení už opadlo a samozřejmě, že Ukrajina se snaží všemi způsoby dostat nové síly do armády a že už jich ubývá logicky těch fyzických sil, je to pravda. A že to vystřídání mobilizovaných za nové není úplně jednoduché, to je také pravda, to nikdo nepopírá. Ale to jsou prostě důsledky toho, že ta válka už trvá poměrně dlouho a stejně přesto všechno, co říkám, mám obrovský obdiv k tomu, jak to Ukrajina zvládá. Organizačně i nadšením. Podívejte se, co se čekalo. Že ta rychlá ruská agresivní válka velmoc trhne na Ukrajinu, bude trvat týden, 14 dnů, měsíc, 2 měsíce, ne. Ukrajinci to zvládli a my jim v tom musíme pomoci. Ta druhá otázka, vysokorychlostní železnice, tady jsem někde viděl svoje kolegy, kteří tady poslouchají napjatě. No není to úplně jednoduchá věc, protože samozřejmě jsou nějaké poznámky i regionu. Co to je, či ty vysokorychlostní? To se bavím jako pendolí, aby prostě to bylo komfortní dopravně, aby to spojení dávalo logiku, zároveň, aby to třeba nenarušovalo nějaké cenné přírodní lokality, aby to nenarušovalo třeba něco, co v těch regionech jako takových funguje. Ale ambice vysokorychlostních tratí je každopádně velká. Myslím si, že za ty 2 roky teď i pan ministr dopravy udělal v těch přípravách tolik, jako se neudělalo za posledních 8 let. Takže tady já si myslím, že ta ambice to vystavět je, to, že to bude za našich životů až někdy, řekněme, v řádu nějakých delších let, tak to je bohužel pravda, ale my nesmíme vedle toho rezignovat i na klasickou železnici, na nové propoje a podobně, protože jak já vždycky uvádím, teď jsem přijel z Liberce, tak tam vlak teď, ve 21. století, jede z Prahy o 2 minuty nebo o minutu déle podle jízdního řádu nešel v roce 1924. To pro nás není úplně dobrým vyznamenáním o stavu naší české infrastruktury. A první věc, na kterou jste se ptala, nebo druhá, omlouvám se, ty vyčleněné lokality, tady ale sama víte, že jednoduché řešení není. Já vždycky říkám, první je nějaká lokální motivace, to znamená dát těm lidem, a to jako člověk ze sociálu víte, perspektivu, že v té lokalitě nejsou odsouzeni na doživotí. Já si pamatuju, že jako starosta jsem měl u sebe paní, která v té lokalitě bydlela v mém městě, přišla za mnou a řekla mě, já svoje děti vychovávám, do práce chodím celý život, ale jestli mě nedáte byt jinde, tak to nezvládnu, protože to prostředí té ulice a toho, že děti tam chodí ven a jsou někým ovlivněni a tou komunitou, já pracuji do večera, tak to nezvládnu. První cesta, dát těm lidem možnost si odejít. Druhá věc, oddlužení. Dostat lidi z exekučních pastí i kvalitní terénní prací sociální v těch lokalitách, důvěryhodných lidí, kterým věří a pokusit se jim i tady pomoci se z toho dostat. A samozřejmě obchod s chudobou, no výrazné postihování těch, kteří evidentně jenom tím způsobem doslova do písmene podvádějí lidi.
a samozřejmě vždycky ty dávky jako takové, a říkal jsem to osobně, nemají jít automaticky za ubytovatelem, ale mají jít konkrétně k těm lidem, kteří si o nich rozhodují. A to si myslím, že je takový základ, který může pomoci. Ale víte sama, že ty lokality jsou tady dlouho, víte Ústečáci, pokud jsem správně čet, a nenadávejte mi, pokud jsem čet špatně, prosím, že třeba část té romské populace se v Ústí nad Labem ocitla i příchodem snad v 70. letech z nějakých slovenských regionů. Ano. Zase politika sociálního inženýrství někoho někam přemístit po republice a ta nefunguje. A potom se podívejte na příklady pozitivní. Je to tam pořád podívejte stejný, se třeba na město Český Krumlov, kde nezávisle na režimu se s romskou komunitou pracovalo intenzivně terénně, ano, osobně od 70. let. A nevím, jak je to teď, ale ještě před 10 lety tam romská firma, když jsem já byl ve starostování, tak jsem měl kontakt na vedení Českého Krumlova a romská firma obstarávala v Českém Krumlově úklid. Máme tam x třeba podniků, restaurací, které byly provozovány a neměli tam problém s žádnou vyčleněnou lokalitou ani sousedským soužitím. Ale zase není to věc, která se dá dokonce i nějak jako unblock vyřešit z té vládní úrovně. Dlouhá otázka, dlouhá odpověď, ty bláho. Tak. Pane ministře, tady. Haló. Pán Bílen. Dobrý den. Já se vám představím, František Štván, protože já znám vaše příjmení a nikdo to nepředstaví, takže František Štván. Já se vrátím zpátky do České republiky a problém, který trošičku mi vadí, protože nesnáším dvojí metr. Jsem důchodce. Ano. Když se tenkrát jednalo o tom, zda valorizovat nebo valorizovat podle toho zákona, a to si teď nevymýšlím, nebo nehraju si tady na chytrýho, byl jsem pro, že šetřit se musí. Jako důchodce jsem byl ochoten říct ano, šetřit se musí, to musí bolet každýho. To zdůvodnění, které potom bylo, mě trošku zarazilo. Protože vytvořit z důchodců jakýsi velký problém ekonomický, to znamená, že oni odčerpávají nějaký částky z toho státního rozpočtu. Důchodci vždycky byly největší zátěž. A zapomenout říct, že tady je obrovská korupce, to říkám k té paní, která se vohání Ukrajinou, tady je obrovská korupce. Tady je bilion korun ročně, který projdou šedou ekonomikou, to znamená, nejsou zdanění. Není tam sociální odvody. Nebo žele problém celý Unie. Zdravotní odvody. Ano. A to jsou všechno obrovské částky, které jsou možná větší, a teď mi dovolím si být trošku expresivní, než těch blbejch 20 miliard. Těmi blbejmi 20 miliard nahráváte Babišovi. Jenom Babišovi. Takhle jste mu tam dali důchodci, kteří nejsou sami o sobě okamžitě zlí, ale takhle se přece o lidech nemluví. Vy byste měli říct, ano, šetřit se musí a začít zametat schody od zhora. Zpřísníme tresty za korupci. Zpřísníme tak, aby se nemohlo tady krást. A šedá ekonomika bilion korun ročně. Ale to se neudělá. Stalo, ne? To neuděláte. Žádná partaj, žádný občanský sdružení nic neřekne. My nestojíme o hlasy lidí, který neplatí daně. My nestojíme o ty, kteří nežijou poctivě. Vy to nikdo neřekne. To nikdo neřekne. Prostě nějaký ten morální etos, který by tady měl zaznít. My se tady bavíme o Ukrajině, že tam je korupce. No bože můj, není u nás. Teď tady je krajská zdravotní. Mm-hmm. Na jedné zakázce předráželi o 100 milionů u jedné firmy, aby jim mohla být na úplatky. Slyšeli jsme kupku od zdravotníků, že by někdo řekl, tak to teda ne, tady se rozkrádá zdravotnictví přímo ve zdravotnictví. Ne, to se volá, ať platěj na pohotovosti, ať tohle, ať tak dále. A vy nemáte ten cit, nahráváte opravdu Babišovi, který samozřejmě ty obyčejný lidi má taky někde. Ale proč to děláte? Proč jasně neřeknete, zlo je zlo, státní kasu okrádají ti, o tolik, je to zdokumentovaný, relevantní? Ne, vy si vezmete ty důchodce. Já děkuju za děkuju, a já děkuju, protože ta otázka... Dobrá otázka, mnoha...
Dobrá otázka byla v mnoha věcech zajímavá. Já nejdřív zůstanu u důchodců, ale neuteču ani z té druhé části, kterou jste řekl, a kdybych utek, tak vy mě to určitě asertivně připomenete. Ale u důchodců chvilinku zůstanu. Tady se vytvořila představa, že tahle vláda, a často se to tak zjednodušeně prezentovalo, a kdo není v důchodu a slyší to třeba mladší ročníky, kteří mají do důchodu dál, tak se vytvořila představa, že bychom důchodcům finanční prostředky vzali, že by se někomu penze snížily. Ten problém ale takový nebyl. My jsme zpomalili růst penzí. A teď to říkám přesně, to znamená ne, že jsme ho zastavili, protože důchody porostou, ale zpomalili jsme ten růst. A to říkám ano, bylo to bolavé, ale nezbytné opatření, stejně jako celkově se zamyslet o tom důchodovém systému jako takovém. Už jsem to na několika debatách říkal, ale uvedu to znovu. Protože v současné době z každé koruny, kterou tenhle stát vybere, a pak se dostaneme k tomu, jestli ano. něco nevybere. Z každé koruny, který tenhle stát vybere, v současné době jde 40 halířů na důchody. Pokud se podíváme na rok 2035, tak se budeme bavit třeba o nějakých 60 halířích. A teď se podívejte, co z té koruny, respektive z těch 10 korun, respektive z těch miliard, se musí zaplatit. Musí to být provoz státu jako takového. A my rozhodně neříkáme, že to, že se zpomalí valorizace, nás spasí. Ale ten systém se musí nastavit tak, aby byl udržitelný, aby, promiňte, i moje generace ještě důchody měla, aby nějakým způsobem generace mladých lidí měla důvod si na důchody šetřit, přispívat, aby oni měli vizi, že ho někdy dostanou. A to, k čemu se ty předchozí vlády neodhodlaly, protože je to nepopulární. Nikdo vám nezatleská a my to víme. Nikdo vám nezatleská. Ví to pan ministr Jurečka, že mu nebudou stát u MPSV demonstranti a tleskat, zpomalil si valorizace. Ví to. A přesto odvážně do toho šel a ty valorizace jako takové se zpomalily a nastavil se nově ten důchodový systém, protože je to nutné. A občas je dobře udělat věci správně. Jestli jsme začali od zhora, no tak první věc, která zase zanikla možná v tom všem, tak v rámci toho konce vždycky mě říkají, a sami sobě jste nic nespomalili, sami sobě jste nic nevzali, vy jako politici jste si nevzali. No v rámci konsolidačního balíčku ano, protože my jsme zvýšili daně, zdanění vysokopříjmových. V tom případě já v letošním roce, já říkám od zhora a půjdu dál, a já v letošním roce beru menší peníze, než jsem bral v loňském roce. Ano, a já, říkal jste začít od zhora, ne? Ale jako na to reaguješ? Určitě korupce. Korupce jako taková, ne? Korupce jako taková, teďka vás nikdo neslyší. Slyším vás jenom já a ta, ano. Pardon, taky ho slyší. Korupce jako taková určitě problém je, s čímž já jako ministr vnitra můžu dělat jedno a zatím si stojím, poslouchejte mě. Tak ptal jste se na korupci, ano, a já odpovídám na korupci. A korupce se musí šetřit a musí být systém padni komu padni. To znamená, ať se to týká strany ministra vnitra, ať se to týká strany kohokoliv jiného, ať se to týká kohokoliv v tomhle státě, tak korupce jako taková se musí šetřit a korupce se musí trestat. Ty data k tomu nejsou. Nejsou žádný velký data. Tak abyste jasně pojmenoval, že jestliže chceme šetřit na důchodcí, a to je v pořádku, šetřete, to je v pořádku. Ano, tak musíme potírat korupci. Je tak těžký pochopit koncept mikrofonu?
Promiňte, tak já tady můžu veřejně říct, že prosím, aby starosty volili poctiví lidé. A já za to budu rád, ale asi to nejsem úplně schopen zkontrolovat. Prosím, ale pánové, s těmi mikrofony zařiďte to nějak, protože na streamu nás několik tisíc lidí neslyší, ano, nebo stovek lidí, nevím. Já opravdu, já jsem volil Piráty, to se musím přiznat, jestli to někomu vadí. Volil jsem Piráty, ano, ale mě vadí to, že vy opravdu nahráváte Babišovi tím, že nedokážete popsat zlo a točíte se kolem nějakých nepřizpůsobivý. Kdo je nepřizpůsobivý? No přece každý dodržuje pravidla. To nejsem, jsou přece Rómové. Ale já hlavně my jsme občanská společnost, ne národnostní. Promiňte, já v tomhle s váma souhlasím a proto jsem řekl větu, kterou vy jste nechtěl ve vášnivém prostoru slyšet. No protože mě připadá, že jako ta věta je, ta věta je přeci padni komu padni. Ale to se právě neděje. Tak jestliže řeknu, musíme šetřit na důchodcích, tak musíme říct, zvýšíme tresty za korupci, zvýšíme tresty za zlodějiny. No, jako by neřeknete nikdo. Předkládá se samozřejmě nový trestní zákoník, který upravuje sazby. Nevím, jestli úplně k vaší spokojenosti. 33 roku po revoluci, když se tady krade každý rok, když je to prostě, ty statistiky jsou jasný. Mě bylo v roce 89 11. No a já teď říkám... 56, no tak to si to bude vyčítat, nebo no co? Nebudem si to vyčítat, vůbec ne, já jenom říkám, že si nepřipadám zodpovědný za všechno, co se dělo těch 30 ale let, to když tomhle státě... Ano, a já vám říkám, že moje filozofie padni komu padni. A pokud se podíváte... Já to právě nevidím v té společnosti. Já vidím, že policie pracuje tak, že jí do toho nikdo politicky nezasahuje. Ale o tom já nemluvím. A řeší si, jaký kauzy chce. O tom já nemluvím. Policie pracuje tak, jak má. Ano, ale já přece mluvím o výsledcích. Ta data jsou jasná. Kolik se v šedé ekonomice protočí peněz, kolik je na korupci. Teď vám a to teď můžu říkám. Ty data vidět? Tady obrovská kauza krajský zdravotní. Ano, minister zdravotnictví, ta se šetří. Minister zdravotnictví. Jak když se prostě nic neděje. A ta se šetří, ta kauza se šetří. Ta kauza byla medializována, jsou tam trestně stíhaní, jsou tam lidi ve vazbě. V pořádku dám slovo každému dalšímu. Ale opravdu trošku jste mě zklamal. Ne, jako na to nejsou data, ale a jako by ta otázka stává, je hrozně jako hloupá, no? Že jo. To se špatně odpovídá, jo. Ale mrzí mě to. Dobrý večer. Nevidím, jo, vidím. No. Dobrý den. Dobrý den, jmenuji se Josef Čuban. A pane Rakušan, mám jednu otázku, ale nejdřív chci tady těm občanům opravdu moc poděkovat, protože já tady vidím opravdu zájem občanský o politiku. Yes. Je tady dneska sice pouze pan Rakušan, přesto mu za to děkuju, ale takhle by se měl chovat především každý politik ve vládě. Měl by přijít mezi občany a slyšet různé věci. S tím, ano. A s tím přístupem se kultivuje občanská společnost a může se stát, že se bude propojovat. A moje otázka zní, pane Rakušan, prosím pěkně, co vy ve vládě uděláte, když u nás se děje úplně na rovinu se děje to, že se společnost rozděluje. Protože já vám řeknu na rovinu, že hnutí ANO není pro mě demokratická síla, která chce nás občany spojovat. Ta se živí na tom, že především vytváří všechno špatně proto, aby určitý občany vedla k tomu, že jsme společnost rozpolcená a že jenom hnutí ANO tuto společnost dotáhne k lepším zítřkům. Přitom opravdu je tady trošku těžší situace, je tady válka na Ukrajině. A představte si, že v takovýto situaci, když máme politický hnutí, který svýma prvkama prostě se projevuje tak, že podporuje Fica, podporuje Orbána a to jsou kroky, které jsou mířené vstřícnosti Putinovi. Putin je vrah, to nikdo neoddiskutuje. Putin je zločinec. Jo. A prosím pěkně, všichni si uvědomíme,
že jsou určitý problémy ve vládě. A jestliže tuto vládu já taky moc nechválím, ale musím zase volit čistý strany, který chtějí demokracii. Já nemůžu volit Agrofert, já nemůžu volit pana Babiše se značkou STB. Pro mě toto není záruka mojí budoucnosti. Mám ji krátkou, ale to mi nevadí. A prosím pěkně, pane Rakušan, udělejte něco proti rozdělování společnosti, protože pán Babiš především chce svoje hnutí ANO proto, aby mohl opět určitý peníze přetvářet v zisk Agrofertu. K tomu, když přijde politická moc, tak já si jednou do Agrofertu půjdu pro občanku a to nechci. To bylo skvělý. To byl skvělý slovní obrat. Nesouhlasím úplně se vším. Já děkuju za tu otázku a já bych teď v rámci manipulativní komunikace toho mohl využít k jednoduché smeči směrem Andrej Babiš, a to neudělám. To já si nechám zítra do Poslanecké sněmovny na mimořádnou schůzi. To bude den zítra, a já se vám teďka pokusím odpovědět na to, na co jste se skutečně ptal, co se dá udělat proti tomu, i třeba z té politické úrovně, aby ta společnost nebyla tak rozdělená, aby ta tenze a nervozita nebyla taková. Tak i třeba tyhle debaty, byť to málo kdo mě v počátku věřil, ale myslím si, že i ta atmosféra, chtěl bych vám za to tady poděkovat, i ta atmosféra tady v Ústí nad Labem je neskutečně dobrá v tom, že necháte domluvit kohokoliv, ať s tím jeho názorem souhlasíte nebo nesouhlasíte, každý mluví na mikrofon. A já si myslím, že tohle je první cesta, to znamená nechat se domluvit, toho druhého, i když si myslíme sami něco jiného a tušíme to po prvních slovech, vnímat a pokusit se zamyslet nad tím, co říká, anebo se pokusit se zamyslet nad tím, proč to ten člověk také říká a co ho k tomu vede. A nabídnout pokud možno nějaké řešení, které třeba bude i pozitivní. Já s tím mám zkušenost, že jsem starostoval ve městě, kde mně přišlo, že ta komunita se dá vytvářet. Dá se vytvářet tím, že se lidi setkávají, že se baví. A potom v té vyšší politice to jakoby najednou nejde. A člověk má najednou pocit, že nemůže vyjet za lidmi, nemůže je oslovit přímo. Všechno je formováno sociálními sítěmi, všechno je formováno jenom tím, že si nadáváme agresivně pod anonymními jmény. Takhle se nefunguje. A právě to mě vedlo k tomu, tak to pojďme vyzkoušet. I s tím, že tam ta agrese bude, ale snad některé lidi přesvědčím nejenom o tom, mají volit toho a toho, ale že je přesvědčím o tom, že i když mě nikdy volit nebudou, a to zdůrazňuji, že i když mě nikdy volit nebudou, že na sebe nemusíme křičet, že si můžeme podat ruku, že se nemusíme chovat jako paní, která odsud odešla, aby mě do každého proslovu mluvila a pokřikovala na mě, a že prostě ta elementární a základní slušnost a respekt tomu, že si někdo myslí něco jiného, snad povede i k nějaké kultivaci té společnosti. Ano. Ale ještě jednu věc. Ideálně. Ono je obrovsky důležité, abychom na tohle se nevykašlali v našich rodinách. Já sám jako otec, který svoje děti nestíhá, mám největší výčitku v tom, že si s nima málo povídám, že jim jako učitel dějepisu málo vyprávím o historii, že je často nechávám u té techniky, že jsme se vykašlali na to, že mezigenerační vazba mezi dětmi a jejich prarodiči je absolutně zásadní proto a vždycky byla celou historii, aby děti trochu pochopili ten svět, že často spoléháme na to, že děti pošleme do školy, oni se vrátí, zeptáme se, co bylo ve škole, oni řeknou 3 jedničky, 2 dvojky, my řekneme dobrý, běž si hrát, ale to je neuvěřitelně málo. Pokud my nebudeme dětem vysvětlovat to, co se okolo nás děje a nebudeme je učit si vytvářet vlastní názor, tak ta společnost opravdu žádnou zářnou budoucnost nemá. A pokud budeme pohrdat mladou generací a budeme říkat, oni stále koukají jenom do
počítače a my jim nerozumíme a podobně. No, oni jsou ale opravdu jiná generace a já naopak věřím, že to je generace, která už v sobě nemá totalitní návyky a která TikTok naopak bude považovat to, že spolu diskutujeme a občas nesouhlasíme za něco úplně normálního, co neznamená nenávist. A ano, mně jako politikovi nezbývá nic jiného, než všemi metodami, třeba i za využitím těchto debat, se pokoušet lidi, jako je Andrej Babiš, porazit. To je demokracie. Nesouhlasím s tím, že problémem je Babiš teda, v tomhle případě zrovna, ale jako rozhodně dobrý den, pane ministře, Martin Smrčka jméno mé. Já bych teda chtěl říct několika lidem, myslím, tady paní asi už odešla, ale že mají poměrně kaubojské, romantické představy o uprchlících, že jako ti si teda řeknou, mám sice auto za 2 miliony v místě ideálně v Chersonu, který je bombardován, ale co udělám? Zuji soboty a poběžím ideálně tak maraton denně, pěšky, ještě si pořežu čelo s cepem, abych byl ideální jako uprchlík. Ano, z 19. století, zhruba tak. Já bych těm lidem řekl, že ty auta jaksi raketovzdorný a bomběvzdorný nejsou. Tak ale zpátky k vám, prosím. Chci vám poděkovat za iniciativu prezidenta republiky a vlády republiky, kteří prostě po letech chaosu STB agenta Bureše, soudně uznaného STB agenta, vrátili znovu naší republiku do centra Evropy, znovu se s námi baví lidi a politické reprezentace z celé Evropy s úctou. A chtěl bych poděkovat za tu iniciativu na munice pro Ukrajinu, je velmi potřebná. A teď je petice děkovná speciálně pro pana premiéra, ale také pro vládu, kde je i to, aby požadavek, aby se ty ruská aktiva, zmrazená ruská aktiva použili, a nemluvím o exilových Rusech, kteří tady jsou a kteří odsuzují vraha Putina, ale o těch Rusech, kteří tady mají majetky a je jich hodně a ty majetky jsou daněné v Rusku a jsou používané na zbraně, na zabíjení civilistů, takže já bych chtěl se zeptat, jaký máte plán na získávání dalších financí na podporu Ukrajiny, která brání nás všechny. Brání civilizaci před bardou vožralých stepních mužiků. Jakože byste vyvlastnili ty majetky mužiků. Těch Rusů, jo? Chápu to správně? Tak to bych se chtěl zeptat na toto. Je potřeba Ukrajinu bránit a posílat jí veškeré možné zbraně a veškeré možné prostředky, protože za chvíli, pokud Ukrajina padne, tak jednak teda tady bude daleko víc Ukrajinců, když Ukrajina padne. Logicky, protože ne každý chce být genocidován a vražděn. A jednak další na řadě jsme my. Estonsko, Litva, pak Česká republika. Musíme prostě společnými sílami jako civilizovaný stát, civilizovaná Evropa, civilizovaný svět Putina zničit, rozdrtit úplně. A chtěl bych teda se zeptat, jakými prostředky, jaké budou vaše iniciativy na získání další podpory pro Ukrajinu. Děkuji, sláva Ukrajině. Jsme vážně v Ústí nad Labem? Já dám jenom jeden technický odkaz, abyste potom nebyli zklamáni, a taky zkusím zrychlit svoje odpovědi. Je tady poměrně dost rukou nahoře a my opravdu v těch 7 hodin ten stream jako takový ukončíme. Já nikam nemizím. No tak, a kdo chce mluvit na hlas, tak zkuste ne. Tu otázku dát rychle, já zkusím rychleji zdávat odpověď. Tahle odpověď, Vítku, tak ta iniciativa, kámo, pana premiéra, prosím celé tě. Vlády, abychom dokázali mobilizovat i zdroje v jiných zemích na dodávání zbraní na Ukrajinu, je myslím něčím velkolepým, píšou o tom i světová média. Ukazuje se, že středně velký národ, nebudu říkat malý, nejsme žádný malý, středně velký národ uprostřed Evropy dokáže v téhle chvíli udělat obrovitánský kus práce v celém společenském prostředí. Co se týká nejrůznějších aktiv a zdrojů a zabaveného majetku, sankční seznamu a podobně, tady se hrozně moc omlouvám, protože vám jenom můžu říct, ano, vláda o nejrůznějších věcech
věcech mluví, ale vždycky v té vládě je to v takovém režimu, kdy musíme odevzdat veškerou techniku, včetně těchto hodinek, mobilních telefonů a zdávají se jako speciální rolety a podobné věci, aby jsme prostě úplně tyhle informace nedostávali nikam ven. Jenom věřte tomu, že tahle vláda hledá všechny možnosti. Dobře. Takže je to v řešení. OK. To je docela zajímavá otázka, člověče. Dobrý den. To napíšu. Dobrý podvečer, jmenuji se Šimon Hlinovský a kandiduji do Europarlamentu jako lídr za Liberální alianci nezávislých občanů a měl bych 3 rychlé otázky. Já jsem rád, že Češi si umí pomáhat, ať už jsou povodně, tornádo nebo třeba válka, kterou rozpoutal masový vrah Putin. Já se snažím celý rok pomáhat lidem, taky jsem před 2 lety pomáhal uprchlíkům v tom krajském asistenčním centru. A vadí mi, když potom tady někdo má keci proti Ukrajině, ale chtěl bych se zeptat, mám přítelkyni z Ukrajiny, která se stará o 4 děti a celé 2 roky pracuje, ale pořád nemá jistotu, jestli tady může zůstat natrvalo, protože vlastně uprchlíci mají vždycky vízum jenom na rok, tak jestli byste nechtěli už zařídit, aby uprchlíci z Ukrajiny, kteří nezatěžují stát a naopak jsou přínosem pro Českou republiku, tady mohli zůstat natrvalo, aby měli vízum k trvalému pobytu. Potom další dotaz. Můžeme postupně. Já vám ty 3 nechám, budu rychle odpovídat na vaše rychlé dotazy. Za prvé, z evropské úrovně dočasná ochrana, to je ten instrument, který platí doteď, je zatím odsouhlasena do konce března roku 2025. Evropská unie by měla, doufejme do léta, my na ní tlačíme, rozhodnout, jestli se institut dočasné ochrany zase prodlouží, ale my nezávisle na tom, jestli se prodlouží nebo neprodlouží, budeme těm lidem, kteří jsou ekonomicky soběstační, od toho státu vlastně nic nechtějí. Od příštího roku, pokud parlament schválí Lex Ukrajina, 7, tak chceme těmhle lidem dávat perspektivu toho, že ten svůj životní příběh v nějakém dlouhodobém pobytu tady budou moci mít. A zdůrazňuji, spolupracujeme a budeme na tomhle zákonu spolupracovat i s opozicí. Byť chceme ty další volby vyhrát, tak potřebujeme, kdyby to náhodou tak nedopadlo, aby i po roce 2025 po podzimu ten zákon platil. Takže dobrá zpráva, tohle v tom navrhovaném zákonu je. Děkuji. Pak jsem se chtěl zeptat, já jsem se setkal s byrokracií, když jsme zakládali tu Liberální alianci nezávislých občanů. Mně se zdá absurdní, že každý kandidát do Europarlamentu musí poslat na ministerstvo vnitra ještě osvědčení o státním občanství, protože ministerstvo vnitra by mělo vědět, že jsem občanem České republiky a důkladně si to zjišťuje. Třeba u těch 1000 lidí, kteří podepíšou tu petici, tak si to důkladně zjišťovali na ministerstvu vnitra a dokonce nám napsali seznam těch lidí, kteří tam napsali různé blbosti. Takže to se mi zdá nadbytečné, tohleto. Můžu do toho rychle? Nebo to ještě nebyla ta otázka, to byl jenom komentář. Otázka přijde. To byla otázka. Tak dobře, já jdu na to, máte absolutní pravdu, je to příšerná byrokracie, která je dána zákonem o správě voleb a já mám dobrou zprávu, byť ne pro tyhle volby. Senátem prošel můj návrh zákona o správě voleb, který už Senát schválil a od příštích senátních voleb, od těch za 2 roky a od příštích evropských voleb už tohle nebude potřeba a tenhle byrokratický relikt bude na věky věku odstraněn. Tohle jsou poslední volby, kdy to takhle šíleně po staru ještě probíhá. Výborně. Těch dalších ne. Ale bohužel, aby to mohlo probíhat jinak, nestačilo změnit vyhlášku, ale zákon. A ten zákon už prošel s účinností od roku 26 Senátem. Takže to je naposled, kdy tuhle byrokracii podstupujete. Děkuji a ještě se chci zeptat, protože jezdím také často diskutovat s občany a hlavně s mladými. A už jsme tady mluvili o tom, jaké budou důchody pro budoucí generace a mladou generaci taky hodně zajímá, aby tady mohly žít naše děti i jejich děti, tak co hodlá vláda dělat proti klimatické krizi, aby se zastavila klimatická krize? Chápu, že to neovlivní jenom česká vláda, ale co
proti tomu hodláte dělat. Děkuji. Konečně, to je to otevřel. Konečně. Tak zaprvé řeknu, že nechci a nebudu nikdy stigmatizovat a vyjádřil jsem se tak už 17. listopadu, když mladí lidé měli své téma. A já rozhodně se nebudu nikomu vysmívat a mluvit o ukradeném svátku, pokud někdo protestuje za něco jiného, co mu přijde aktuální. Za další, tahle vláda s různou mírou důrazu se prostě ke Green Dealu jako takovému, a říkám to nahlas, hlásí. Můžeme diskutovat o nějakých termínech jako takových a rozhodně podporujeme třeba obnovitelné zdroje v České republice. Za téhle vlády třeba jenom připojení k těm fotovoltaickým elektrárnám stouplo 3x od toho, kdy jsme nastoupili. Jeden úspěch, který se nikde nemedializuje, já ho považuji za velmi důležitý a jako investici do budoucna, a myslím si, že my jako vláda a všechny budoucí vlády se nemohou tvářit, že můžeme jít proti nějakému trendu. Ten trend udržitelnosti je tady jasný a je potřeba se k němu hlásit. Děkuji a přeji hezký zbytek večera. Dobrý otázky. Vypadají zajímavě, Chtěl bych se zeptat ohledně poměrně teď asi nedávných vyhrocených vztahů České republiky se Slovenskem. Všichni víme, jak se Robert Fico chová, jaké informace sděluje, popřípadě nesděluje. Všichni to bohužel nevědí. Dalším osobám, s kterými se stýká, premiér Fiala musel vlastně měnit svůj nějaký proslov, který dával na velké mezinárodním fóru ostatním státníkům ohledně pomoci Ukrajině a podobně, její konkrétní podobě. Mě osobně by zajímalo, v současné době přerušené to společné mezivládní jednání, jestli tato strategie se vám osobně jeví jako efektivní. Po případě, pokud se nezmění nic na jednání slovenské vlády, Juraje Blanára a podobných lidí, jak budete v tomto tlaku dále pokračovat vůči slovenské straně a jaký vývoj po případě očekáváte v těch československých vztazích nebo tu změnu v případě změny na prezidentském postu Slovenska? No, jako upřímně bude to horší. Děkuji za otázku. Otázka citlivá a já musím myslet na to, že nesmím nediplomaticky vypálit všechno, co si myslím, protože jsem první místopředsedou vlády. Ale tak já začnu diplomaticky. Myslím si, že ten krok, který vláda odsouhlasila, a asi neprozradím nic tajného, když řeknu, že jednomyslně, po diskuzi, která měla nejrůznější úrovně, a my už jako ministři starostů jsme si na naší poradě před tou vládou jasně nadefinovali, že s tím na tu vládu jdeme. Ty mezivládní konzultace, to je vrchol té diplomacie, vrcholná důvěra mezi dvěma vládami. A ta vrcholná důvěra v téhle chvíli není. A pokud není, tak ji nepředstírejme. Prostě není a nemůže být. Ty naše pozice jsou diametrálně odlišné. Zároveň ale dodávám, a myslím to úplně vážně, a na pracovní úrovni si nemůže dovolit nespolupracovat Ministerstvo vnitra Slovenské republiky a České republiky, protože se bavíme o hranicích, protože se bavíme o migračních proudech, protože se bavíme o mezinárodním zločinu, protože se bavíme o drogové kriminalitě, protože si vyměňujeme informace, které mají vést bezpečí občanů obou dvou států. Takže pracovní úroveň, žádný problém, ale teď teda trošku osobně, abych jako ministr vnitra České republiky teď jako svolával mermomocí do Prahy V4 a tvářil se, že je všechno v pohodě, není. Prostě není. Ten rozdíl je jinačí. Samozřejmě, že změna na Hradě může změnit i vztahy našich prezidentů, respektive prezidentky a prezidenta, které byly velmi vřelé, velmi blízké a tvořily jednu zajímavou linii československé politiky, která stále fungovala. Ta změna, já nechci predikovat, třeba nevíme, jak ty volby dopadnou, vidíme nějaké průzkumy, něco předpokládáme, já vždycky věřím v to, že výsledky se sčítají až po samotných volbách, a to až po druhém kole těch voleb jako takových, tak uvidíme, třeba žádná hodnotová výrazná změna nenastane, ale já si myslím, že musíme postupovat, a myslí si to i pan premiér, pragmaticky. Žádný nadstandard, na druhou stranu udržovat funkční vztahy, jsme sousedé s nějakou společnou historií. A jak moc to bude do budoucna ještě? Tak samozřejmě si myslím, že v téhle chvíli se ta situace zásadním způsobem nezlepší. Uvidíme, jak dopadnou volby v České republice. To je samozřejmě taky něco, co může formovat nejrůznější věci, ale myslím si, a
jako spousta faulů ve veřejném prostoru. I třeba bývalý pan prezident, nechci teďka mu vkládat do úst něco, co neřekl, myslím Václav Klaus, pokud mám pocit, že mluvil dokonce, a pokud to nebylo přesně, tak se fakt omlouvám, o přerušení diplomatických vztahů a tak dále. To není pravda. To není přerušení diplomatických vztahů. Ty normálně probíhají. Není. Je to jenom ta super nadstandardní úroveň, aby spolu zasedly dvě vlády, a to si myslím, že na místě není. Neočekávám, že teď Česká republika má v plánu stupňovat nějaký konflikt, vyvolávat nějaké konflikty, ale myslím si, že tímhle krokem vyjádřila zcela jasně naší pozici a evidentně podle reakce na Slovensku, které se opakují a znovu se k tomu vracejí, to svůj efekt a rezonanci mělo. Bylo to ještě hodně zajímavý. Dobrý den, pane Rakušane. Libor Malý jmenuje. Já jsem za váma byl i v České Lípě a za 4 týdny se toho dost změnilo, protože mně přijde, že v této zemi za chvíli budeme zase poslouchat hlas Ameriky, jako před rokem 89, protože vy tady zasměšňujete OSN, nebo respektive rozhodnutí Mezinárodního soudu v Hágu. Ono i New York Times píše o tom, že válka na Ukrajině byla vyprovokovaná skrze agresivní konání tajných služeb CIA, MI6 a nizozemské UR. A jestli znáte fakta, tady se lidé baví o válce a agresi, jakožto i vy, na Ukrajině Ruské federace, ale jde o to, že vám říkali, že ta válka začala v roce 2014. A vy v tu chvíli řeknete, že byla anexe Krymu kvůli tomu. Anexe Krymu byla 19. března 2014. 16. března bylo referendum. Ale já chci podotknout na to, že do 21. listopadu 2013 byli na Ukrajině prezidenti, se střídali. Byl tam i proruský prezident v minulosti, byl tam i pro evropský prezident a tak dále. Až 21. listopadu nepodepsal Janukovič asociační dohodu s Evropskou unií a v tu chvíli začaly demonstrace. V prosinci 2013 odjel i Karel Schwarzenberg podpořit pravý sektor, který hajluje a kreslil hákové kříže v Kyjevě. Leden, únor se konaly demonstrace a kolem 22. února to vyústilo, kde byla Victoria Nuland, náměstkyně ministra zahraničí USA. Ta vypovídala pak u americké parlamentní vyšetřovací komise, že agresivní fašistickou mládež podporovali 20 let od roku 1994 $5 miliardami. A tohle to jsou všechno náckové, kteří to tam rozjeli. A jsou na to dokumenty a videa, že se tam hajlovalo, kreslilo nějaké kříže a vraždilo se na Donbasu před anexí Krymu. Jestliže tady existuje vláda a západní vlády Evropské unie, přidali jste se na strany nacistických zločinců a všechny vlády Evropské unie... Není to pravda. Jsou a ruská já to ještě domluvím, ještě půl minuty. Všechny vlády Evropské unie se chovají jako tehdejší třetí velká říše. A jestli říkáte Ruské federaci, že zabránila těmto agresím, náckům, kteří toto rozjeli, jestli říkáte, tak tato Ruská federace, to není, podle vás asi byla agrese i v roce 1945 Sovětského svazu, že jo? Taky přijela do Evropy a okupovala Evropu. Takže to je jenom moje vyjádření, že vy přehlížíte a podporujete fašisty, kteří to tam rozjeli už v roce 2013. Tak já vás... A ještě jednu věc, otázka bude. A prezident Janukovič, odvolání na Ukrajině byla normálně demokratické, byly normálně demokratické volby. Prezident Janukovič, jeho odvolání neprošlo skrze nejvyšší soud a ústavní soud. Takže to byl násilný, agresivní, nacistický puč a to vy podporujete. Ne, to není pravda. Tak a ne, tak já chápu asi tady, co mi bylo řečeno, pán už za mnou přijel na druhou debatu. Dobrý den, zdravím vás. A ta moje... Já jsem rodilý Ústečák, 51 let. To je v pořádku, se může přijít, kdo chce. Já vám to vůbec nevyčítám, přijďte i do Havířova. Ale ta masakr, debata... Do Havířova taky přijedu. Tak jenom k tomu, my nepodporujeme žádné nacisty. My podporujeme, a říkal jsem to 100krát, zemi, která se brání. A teď ale jednu věc, kterou tady říct musím. Z toho celého, kde
jako nesouhlasím snad s jedinou větou, by se chtěl zastavit u jedné záležitosti. Vy jste tady napad člověka, který už se bránit nemůže. A to si prostě nemůžu nechat líbit. Já jsem vedle tohohle člověka seděl v zahraničním výboru parlamentu Poslanecké sněmovny České republiky. Nastoupil jsem jako zelenáč, mladý kluk do Poslanecké sněmovny v roce 2017 a tenhle člověk, stejně jako ke všem ostatním, se ke mně, i když vůbec neměl proč, choval s úctou a noblesou. Ten člověk byl nesmírně vzdělaný a pokud by tady byl, tak by vám svým neopakovatelným způsobem možná dal i nějaký ten vulgarismus, což já neudělám, ale v jeho případě to občas bylo i roztomilé. Kníže ten člověk úžasný, se jmenuje Karel Schwarzenberg a já vám zaručuju, že tenhle člověk i svým celoživotním příběhem jel podpořit na Ukrajinu demokraty. Jeden z nejvíc underrated lidí, a byl taky byli. A byl taky členem trilaterální komise, která odsouhlasila bombardování Srbska. Nikým nevolená komise Rockefellerova nadace, jo? Kde bylo a všechny války, které mě by zajímalo, proč jste všichni politici nebojovali za 11 milionů mrtvých v amerických válkách. Prosím, já vás poprosím, teďka jsme v atmosféře, že už jsem ani vůbec neslyšel. Jo. Že byl taky Karel Schwarzenberg členem trilaterální komise, která rozhodla o bombardování Srbska, i když byl proti. Ale byla nikým nevolená a vám nevadily války 11 milionů mrtvých, které spáchalo NATO a Spojených států v historii? Já? Jste takhle nebojovali, nikdo. 11 milionů mrtvých ve válkách v Afghánistánu, Iráku, kde nebyl... Já určitě musím říct, že mě osobně války obecně vadí. Vadí mě teďka ta aktuální na Ukrajině a divím se, že v tom se asi lišíme. A já hlavně ještě jsem člověk, který je někde zakořeněný, byť se jmenuji Rakušan, vyrostl jsem v České republice a Čechem jsem. A vadí mě a ještě podporuje Ukrajinu. Cokoliv, asi ano. Jsem na to citlivější. Kde existuje nějaká historická prostě zkušenost. A my s tím, co Sovětský svaz dokázal a jakým způsobem přistupoval k naší zemi třeba v roce 68, historickou zkušenost máme, proto jsme na to všechno asi o něco citlivější. A já bych moc poprosil, my máme 5 minut a já bych byl rád, aby se ještě mohl... No tak Vítku, zkušenost máme s Německem, s Hitlerovským taky. Ano, prosím tě. Ano, jsme tady dvě světové války, ano, kdy nás pravda. Rusové osvobodili. Jo, a opakuje se tady válka s biologickou zbraní, zase mi vyknu... Ne, já opravdu, ne, tak tady se neshodneme, já opravdu nechci... Já opravdu... Vypínaj mikrofon. No, kdybyste byl trošku ukázněným diskutérem a když tak byl schopen po dvou otázkách předat mikrofon i dále, jenom mě dovolte dokončit, co bych vám chtěl říci. Ano, já skutečně nechci, a to je možná základ toho, v čem se neshodneme, aby nás Rusko osvobodilo od Evropské unie a NATO. Nechci. No tak... Naprostej souhlas. Ono tady osvobozuje od fašistů. A Macron už byl chtěl jít 3x do Kyjeva a nějak se mu to nepodařilo. Já bych moc poprosil, aby jsme předali mikrofon ještě dalším tazatelům. Máme 5 minut, asi dobře, před 4,5 minutami jste řekl, že končíte. Proč nerespektujete rozhodnutí nejvyššího správního soudu a neřešíte, že byl nezákonnost čteček, respektive prostě digitálních pasů? Neřekni hlavně hák. Já skutečně nevím. Já to ještě jednou uslyším to slovo. Tak. A já to ztratím prostě. Proč nerespektujete nejvyšší správní soud? Já
respektuju skutečně všechny soudy. Proč? Nemyslíte si, že by měli mít náhrady nějaké lidi, kteří museli být vymáhány v zaměstnání k digitální pasy? Vůbec nevím. Protože je to nezákonný, jak řekl Nejvyšší správní soud? Vůbec opravdu nevím. Co to je nevím, opravdu nevím. Pas. Aha, takže teď děláte mrtvýho brouka. Dobrý, tak tím jste ukázal. Já vám děkuju. Tak, prosím, máme asi 5 minut, já se pokusím být rychlý. Kdo má mikrofon, nevidím. Nevidím, mluvte, tamhle, děkuju. Dobrý den, Aleš Mér, a já budu mít pár rychlých dotazů. První věc, co se týče Izraele. Vlastně vidíme už i státy americké, které kritizují to, jakým přístupem Izrael vlastně se chová v Gaze. A chápu, že jsme spojenci, myslím si, že je dobře, že jsme spojenci Izraele, ale neměli bychom taky možná, jako když vidíme, že naši spojenci nedělají úplně něco OK, nějak se ozvat aspoň? Ne. Já tady v tomhle třeba s Alešem vůbec nesouhlasím. Já si myslím, že ta první reakce České republiky, to vyjádřit podporu po tom brutálním útoku, který tam byl, byla absolutně správná. Tady si myslím, že jsme tu naší spojeneckou povinnost splnili zcela. Se a myslím znáte, si, že i reakce České republiky, kterou jsme dali, byla úplně jasná a v té chvíli přiléhavá. Na druhou stranu, myslím si, že před jakoukoliv humanitární katastrofou se oči zavírat nemají. Díky. A druhá věc, na kterou se chci zeptat, jsou kvóty, které já jsem viděl na vašem Twitteru, tam jste dával nějaký video, kde jste říkal, že my vlastně nikoho přijímat nemusíme, ani nebudeme muset nic platit, protože tady máme hodně Ukrajinců. A, takže já jsem se koukal na to, četl jsem si něco o tom, ale jako z toho, jak jsem na to koukal, tak tam nějaký jako kvóty reálně jsou, protože tam, když jako Evropská unie řekne, že hele, chceme, aby všichni brali nějaký migranty, a když se to 2 roky, myslím, za sebou nesplní, tak my potom stejně musíme nějakých 60% vzít. Proč říkáte, že tam nejsou kvóty, když tam reálně jsou? Nejsou tam žádný protože kvóty. Ty kvóty v téhle chvíli tam reálně opravdu nejsou. Nejsou tam kvóty, že nejsou nějaký tam, no. Stát musí nějaký počet vzít nebo nějakou nejde částku poručení. Platit. To je vždycky automaticky nashledanou. To je vždycky... Ne, pan... Vy jste neslyšeli mimo mikrofon, pán mě takovým hezkým způsobem pozdravil, tak já jsem mu odpověděl tak, jak mě to učili doma. Ty kvóty tam teď nejsou. My stanovíme jako Česká republika, jako vláda, podmínky, které nabízíme. Ty potom schvaluje komise. To, co tam je nějaký pracovní propočet definovaný na nějaké přibližné číslo 30 tisíc. Ale tenhle princip neplatí, tenhle princip není odsouhlasen a každý rok znovu a znovu na nabídky jednotlivých vlád bude ty podmínky určovat komise. Každý rok znovu. Ale je tam, myslím, že nějakých minimálně 30 tisíc žádostí, které my musíme přijmout, ne? Ne. Není to úplně tak, je tam, za které ty země budou zodpovědny, ale to je vždycky rok co rok. Vyjednávání, je to minimum vláda, a je to versus... jenom, když tam budou v té zemi ty lidi. Takže jakoby my ty lidi se musíme dát, oni tady o to musí zažádat a je ne, to minimum. Ne, pozor. To není tak, že tady fyzicky musí být. To není, že tady fyzicky musí být. My za ně, to znamená ne, že my si někoho vezmeme to by bylo z hranic sem, dáme do České republiky, oni tady teď budou a pak je my budeme distribuovat, protože řekneme, že tady uprchlíky z těchto zemí nechceme. To je, že my administrativně přebíráme ten proces. Administrativně, nikoli fakticky, že ti lidé vstoupí na území České republiky. Já se přiznám, já to až tak mi rozumím, ale Robert Kocian pod vaším Twitterem to často odpovídal. Kdybyste na to odpověděl, co on tam píše, mě by to zajímalo. Já, protože já tomu nerozumím. Podívám to, se na to, opravdu jsem... Poslední, když jsou dotaz, budu úplně poslední. A co se týče dobytí, jako já podporuji Ukrajinu. Já si myslím, že dobře, že podporujeme Ukrajinu. Myslím si, že slabšího prostě bychom měli bránit. Jsou v tom v podstatě skoro nevinně, i když třeba zakazovat ten jazyk nebylo podle mě úplně fajn. Chci se ale zeptat, jak vidíte pravděpodobný a vlastně dejte mi reálný nějakou vaši představu, jak Ukrajina může vlastně Rusko dostat až za Krym. Protože já tady z toho, když se to analyzuju, tak to vlastně nejsem schopný vidět. Jo, takže mně přijde jako reálný, že nějaký mír jako v stylu SSSR a Finska jako asi bude muset být jako k tomu nějak dojít. Co si o tom myslíte vy?
Myslím si, že k nějakému míru musí dojít a všichni v to doufáme. Jenom znovu říkám, že to nesmí být mír, který odpovídá tomu, co tady říkal pán. To znamená, já jsem zapomněl na jedno slovo, který tam Medvěděv používá. Kdo z vás se na ten plán díval? On tam používá slovo denacifikace. Pokud říká, že všechny ty území nadále zůstanou vlastně jemu a Ukrajina se s tím smíří a podepí, to není mír. Jo, tak a to samozřejmě, já zase ale samozřejmě, Putin zase říká samozřejmě jiného, že vstup ostatních mocností, ostatních států do vyjednávání nějakých podmínek, do vyjednávání nějaké záležitosti, ten bude muset být, tak to je. Ale musí to být za podmínek, které spolu definuje, anebo hlavně původně definuje a potom se z toho vyvíjejí další kroky, prostě a jednoduše Ukrajina. Ano, otázka Krymu bude nejsložitější. To už je nějaká věc z roku 2014, která už se bohužel, a já říkám bohužel, zaužívala a my jako Evropa jsme nereagovali dost rázně, prostě a jednoduše, laicky, selsky řečeno, to tomu Putinovi prošlo a teď to bude úplně nejhorší. Ale nemůžeme u těch dalších území postupovat stejně. To bychom prostě jako společenství prohráli. Tak my jsme nepostupovali teďka se 2 roky kvůli tomu válčí, naštěstí. Jo, no, jakože ne, ano, naštěstí teda ano. Samozřejmě, ale jakože nedali jsme to zadarmo. Ano, jako... Ale nedat to zadarmo ani v nějaké pseudomírové smlouvě. To určitě, si myslím, pseudo prostě ne. Chce to rozumný mír na obě dvě strany, aby to jako fungovalo funkčně dlouhodobě. Mhm. Tak. Kolik máme? Támhle ten stůl, tam se vás asi 5 lidí. Támhle ještě máme. Vítku, tak prosím vás, tak dobře, tak řekněte, o kolik přetahujeme no, i směrem na stream. No, výborně, konečně, no, hodinku pochopil. Ne, hodinku ne, já si no. Chci dát kromě té vody pivo ještě. No, tak, no, to. Tak prosím vás, mávejte na mě, kde jsou mikrofony. Tady mikrofon. Tady, pardon, omlouvám se na dámu takhle, omlouvám se. Tak o to usala, dobrý večer, pane ministře. Jsem hrozně hrdá na naší vládu, co se týče zahraniční politiky. Jsem moc ráda, že tady probíhá i relativně kultivovaně tahle ta diskuze. A jsem moc ráda za vaši účast v Ústí. Protože Ústí je zapomenutý kraj, bych řekla, nebo Ústecký kraj je zapomenutý kraj. Ale chci se zeptat momentálně na vnitropolitickou situaci. Protože, jestli si všímáte, ano, stoupají preference v prse. Neschopností vlády oslovit českou populaci, nebo děláte málo kroků, které jsou viditelné, nebo co se děje, že koalice ztrácí potenciál svých voličů a populisti generujou takovýhle zisky. Na to bude strašně dlouhá odpověď. Zkusím velmi jednoduše odpovědět. Určitě si za to můžeme i sami a nebudu to svádět na ostatní. Opravdu si myslím, že tyhle debaty, které dělám, a oni nejsou samospásné. To je jenom příklad. Nějaký typ komunikace, ať už je jakýkoliv, měl být intenzivnější. Já budu mluvit za sebe, abych nekritizoval ostatní. Neměl jsem začít v lednu, ale měl jsem začít před rokem a půl. Ano. To je prostě nějaká míra sebekritiky a nemyslet si, Jurečka, že všechno, co děláme, je dobře a že tím, že dokonce klesla inflace na 2,9% ano, na březnu, to. Že Polsko, Rakousko, Slovensko má najednou vyšší, ale tak teď tam je, škoda, tam nevidím novinářů, já je urazím, ale když ta inflace stoupala strašně nahoru, byly z toho palcové titulky. Když se dostala pod míru našich sousedů, tak z toho ty palcové titulky nejsou. A my si nemůžeme myslet, nemůžeme myslet, že ti lidé to jako sami všechno zavnímají a ono to samo půjde a ekonomika se zase zlepší a lidem bude lépe a ocení to. My máme jednu obrovskou nevýhodu. Jedna nevýhoda je, sklidně sem takhle dopředu, já se na to nestydím, tak, dobrý, tak to sem, dozadu se mě nese pivo asi. Tak, že ta ekonomika poroste, že to není samospásné, musíme vysvětlovat a populisté mají obrovitánskou výhodu. Prostě jednoduché řešení, které finálně nebude fungovat, tak to jednoduché řešení se řekne v jedné, ve dvou větách. Pokud já tady vám mám něco vysvětlit, ano, jsem občas mnohomluvný, ale by to dávalo hlavu a patu, tak já to v jedné větě fakt nezvládnu. Prostě složitější věci se vysvětlují složitě a musí se dávat argumenty.
A tohle je obrovsky složité. Ještě stojíme i proti dlouhodobé mediální převaze, která je dána i nějakým mediálním vlastnictvím v té zemi, nějakými dlouhodobými vztahy a podobně. No. Nechci to na tohle ale svádět. My s tím něco musíme udělat. My, co v té vládě jsme, my musíme jezdit za lidma, my si musíme přiznat, že ta komunikace musí být lepší. Ať si každý z nás najde formu, která mu vyhovuje. Nemusí to být debata bez cenzury nebo jakákoliv jiná. Může to být jiný způsob komunikace, ale vysvětlovat, strategicky komunikovat a hlavně nepodléhat poraženectví. Protože dobře, jeden průzkum vyšel velmi ustřeleně, druhý vyšel o něco lépe a řekněme si sportovně v dlouhodobém součtu, ta současná opozice vede třeba 106-94. Já jsem hrál basket ještě v době, když se basket hrával na poločasy. A kdyby jsme v poločase prohrávali a prohrávali jsme v poločase o, já nevím, nějakých 8, tak bych furt chtěl ten zápas vyhrát. A my ho musíme chtít vyhrát a vy nám v tom musíte pomoct. Dobrá odpověď. Já nebo... Haló? Už mluvím? Na zdraví. Já do... tady mám dvě, to je... Počkej, tak který to je? To je tady mám... Už můžu mluvit, nebo... Prej už tady mám hodinu a nevšiml jsem si toho, tak jsem si vzal to s tou pěnou, děkuju, tak. Jo, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, mám takovou otázku, já tady mluvím za tenhle ten stůl, který je tady na okraji hospody, ale, mluvíme tady o válce a mluvíme o ní dlouho, ovšem bychom se měli i zamyslet nad tím, co bude potom. A já se ptám, kdyby se stalo to, že by Rusko složilo zbraně, kdyby se stalo to, v co tady doufám, většina z nás doufá, že Putin, prostě ta totalitární vláda bude svržena a že Rusové zahodějí svoje staré srpy a kladiva, kterými tam mávají doteď a kterými by mávat neměli, si myslím. Protože k žádný desovětizaci nedošlo, na rozdíl v Německu, kde došlo k denacifikaci. Ale obecně, kdyby Rusko skončilo s totalitárním režimem a kdyby bylo třeba 30 let po válce, myslíte si, pane ministře, že by bylo možné, aby bylo Rusko přijato do Evropské unie a do NATO, abychom s nimi mohli spolupracovat i přes to strašné, otázka, co se nám teďka děje. Stejně jako my dneska spolupracujeme s Německem i přes naše před 80 let staré spoje a problémy. To je strašně zajímavý dotaz, ale. Já si opravdu, myslím, že ano. Teďka absolutně ale. Bez ironie. Jako musel by tam to být... To je zajímavý dotaz a mě je líto, že padnul až... Nebo jste chtěl pokračovat, tak to ještě dokončete, abych vám do toho neskákal já. Ne, jenom, že myslím si, že všichni lidi, kteří jsou lidmi, by si měli psát mír na zemi. Ano. Jo? Tohle jsem. Já teď jenom... To je složitý dotaz. Jenom. Já si skutečně myslím, když se podíváte na Německo, a nechci ani srovnávat, protože ve všech zemích, i který měli nějakou fašisticko-nacistickou minulost, to tak důkladný nebylo. V tom Německu opravdu probíhalo důsledně. Probíhalo to ve školách. Adenauer říkal připoutat Německo řetězy k demokratickému světu, aby už se nestaly ty věci, které se stávaly. Byla to unikátní doba a tomu Německu taky ne určitě bez nějakých problémů se to povedlo. Ale trvalo to v podstatě desetiletí, než k tomu došlo. Německo se potom stalo jakousi kotvou demokracie a můžeme si o tom myslet, co chceme. V našem zájmu jako České republiky vždycky bylo demokratické a silné Německo, které nás neohrožuje. A tak to jednoduše bylo. A bylo to nějakým procesem. U toho Ruska já si to teď vůbec netroufám odhadnout. Jaké strukturální změny by to muselo v tom Rusku znamenat, aby tohle bylo možné. Já vám uvedu jeden příklad. V roce 2009, zjednoduším, Putin definoval svoji doktrínu. Kdo ji četl a četl by do detailů, tak by to bylo, jako když historicky četli lidé Mein Kampf a říkali, když ten Hitler to tam vlastně psal, a ten Putin nám vlastně v roce 2009 řekl, co bude. On nám řekl hybridní válka, ovlivňování. On nám řekl, že územní ztráty, s kterými se nikdy nesmířilo. On nám to řekl. A my jsme v té době byli naopak naivní. On a bohužel jako teďka dávám ráno vašemu hezkému obrazu světa, který by se mi taky líbil. Ale my jsme byli naivní.
My jsme si mysleli, že Rusko už v téhle chvíli nepředstavuje riziko, že můžeme mít nejrůznější partnerství pro mír, blízce spolupracovat, dokonce sdílet know-how, dokonce chodili ruští důstojníci do jídelny NATO v Bruselu na obědy a podobně. Tohle všechno se dělo a my jsme absolutně podcenili, že to naše vnímání dáno vnitřním přáním, jaké chceme, aby to Rusko bylo, že si všichni přejeme, aby ten vyhlášený konec dějin byl opravdu koncem dějin a teď už se bude ta demokracie šířit po celém světě a všem nám bude dobře, tak ono se to tak úplně nestalo. Takže já doufám, ale myslím si, že to asi nebude úplně za mého života, že časem v tom Rusku, které je mimochodem zmítáno obrovitánskou demografickou krizí, obrovskými rozdíly v rozvoji regionu, obrovskou chudobou, alkoholismem a nejrůznějšími věcmi v různých částech, obrovskou korupcí, oligarchizací, o tom se tady teď málo píše a mluví. Takže jednou to Rusko bude jinou zemí než je teď, ale teď zcela upřímně si to představit neumím. Výborná odpověď. Ale taky s tím souhlasím, no. Určitě tam prostor je. Tak, přátelé, opravdu teď poslední dva dotazy a neutíkám. Pánové, rozdělte. Tady se přimlouvají. Kluci, vy to určujte. Já za to nechci být zodpovědný, pak se lidi dívají. Prosím vás, naštvaně se dívejte na ty tři, jo? Dobrý, tak jo, díky. Dobrý večer, pane ministře. Dobrý večer. Děkuji za vaši trpělivost, za celý ten večer, za to, že jste sem přijel, za to, jak komunikujete s lidmi. A ani nemám jakoby takovej dotaz, spíš bych chtěl říct, co si myslí ti, co podporují Rusko v té válce, že by se stalo, kdyby, nedej bože, jakoby, zní to hrozně, ale kdyby tu válku vyhráli. Už takhle nadávají na Ukrajince, kterých je tady zhruba 500 000 uprchlíků, a kdyby Rusko vyhrálo, tak jich sem přijde třeba další 1 000 000, 2. Co by dělali potom? No. Je to, já s váma souhlasím a hlavně si musíme uvědomit, že ta ukrajinská migrační krize ještě neskončila ani teď. Ani teď neskončila, ať už se třeba mění ta struktura a máte absolutní pravdu. V případě úplného vítězství, by ta migrační vlna měla úplně jiný rozsah, byla by neřešitelná už na národní úrovni, musela by to řešit Evropská unie v rámci nějakého distribučního klíče, který už by popíral dobrovolnost těch lidí přicházejících z Ukrajiny, museli bychom jako ty pravé válečné uprchlíky rozmísťovat a podobně a bylo by to samozřejmě snížení standardu našeho žití tady. Ano, každopádně, máte pravdu. A to si lidé neuvědomují a možná to mám častěji říkat. No, máte říkat všichni. A já bych se tady, já jestli můžu, tady je pán a já bych se potom přimluvil tady za slečnu, která strašně dlouho, ano. Chudák se na mě dívá tu a jsem viděl hlásí já. Se obrovitánsky dlouhou dobu a na ostatní fakt vydržím. Já fakt neodjedu, fakt vydržím na ty dotazy, odpovím vám je. Já hned v zápětí předám ten mikrofon. Takže, pane Rakušine, dobrý den, Martin Sachor. Já bych chtěl zeptat na tři dotazy, které spolu velmi úzce souvisí. Já předpokládám, že Rusy to hned tak nepřestane bavit, takže co hodláte udělat pro posílení české armády? Pak bych se chtěl zeptat, jak hodláte zlepšit financování zbrojního průmyslu, aby ty banky začaly prostě tam sypat úvěry. A pak jsem se chtěl zeptat, jak hodláte postupovat proti dezinformacím. To je Korčok, ano. Přijel do Ústí. 4 dny strašně před volbama. Rychle to zkusím, byť to jsou zase těžké otázky. Ta armáda dlouhodobě a její financování zaspalo. To, že aspoň ty 2% HDP jsme si teďka nadefinovali jako povinný výdaj, je první krok, ale zase doháníme zpoždění. Bude to trvat, ale aspoň jsme začali dohánět ten vlak, který někde jede. A je důležitý se za ním aspoň rozeběhnout, což tahle vláda určitě udělala. Já ale bych byl špatný ministr vnitra, kdybych neřekl jednu věc. Já se teď hádám i na té vládní úrovni a tvrdím, že bezpečnost je jedna. A my musíme výrazně navýšit i rozpočet, který se dotkne policistů a nemyslím jenom jejich odměňování, ale i systému fungování. My musíme investovat do vnitřní bezpečnosti, což souvisí s otázkou 3, což jsou dezinformace, které jsou průřezové. Něco řeší ministerstvo obrany,
hybridní hrozby, útoky, něco řeší ministerstvo vnitra, jsme zodpovědní za dezinformace ohrožující vnitřní bezpečnost, něco se prostě řeší třeba i na ministerstvu průmyslu, na ministerstvu školství a tak dále. My máme základní strukturu, kterou na vnitru děláme. Za prvé budování odolnosti, strategická komunikace a posilování vzdělávání jako dlouhodobá investice. A utěším i vás, který říkáte, vláda s tím nic nedělá. Bude velmi brzo známo, že vláda s tím něco dělá a ten plán a takový celkem konkrétní i skrze personální ukotvení bude představen. Máme nějaké zpoždění, ten systém tady měl být dřív, ale mnoho rezortů dost věcí dělalo. Ale na druhou otázku jsem zapomněl. Zbrojní průmysl, to je trpělivé vyjednávání otázka, i s bankami lidí, kteří do toho mají, že obecně chápu, že v době míru něco je chápáno jako špinavý biznis a tak jsou mu dávány podmínky v době, když Ukrajina brání nějaké hodnoty a svobodný svět, to tak prostě není. My nemůžeme nic přikázat, ale jasně, že by teda banky měly půjčovat za lepší podmínky Ukrajině kvůli této situaci. Jasně. To určitě ta možnost je. Já už jsem tady na hraně toho, co bych měl i nahlas říkat, ale tohle si uvědomujeme a víme, že je to jeden z těch limitů, který tady jsou. Tak. Tak, dobrý den. Já bych vás hlavně chtěla pozdravit a velmi vám poděkovat za to, že jste za námi přijel. A upřímně opravdu oceňuji váš klid a váš vlastně klidný přístup. Všechno je to zdání. No, mně to je úplně jasný a je to fakt občas zábavný na to koukat, ale já bych ještě bych chtěla poděkovat za to, že jste se za mě přimluvil. A jako člen zaplaceného komparzu škol bych chtěla... bych chtěla předat slovo dalšímu členovi, a to je Honza, který se tady hlásí asi bezmála 2 hodiny už. Vy už jste, to je dobrý, tady už se objevila taktika zdvojených přihlášení, aby si lidi mohli dát... Pošlo tam 15 lidí a budu mít 9 otázek. Rád poděkoval za slovo jak vám, tak teda spolučlenkyni naší školní koalice. Já bych na vás měl otázku, která shodou náhod, my jsme fakt nebyli domluvený, věřte, nevěřte. Ta otázka se fakt týká školy a konkrétně bezpečnosti na vysokých školách u nás, kdy... Přednedávnem, týden, dva nazpátek, jsme měli ten incident s tím výhružným dopisem a univerzita, na které studuju, se objevila na tom seznamu těch potenciálních cílů toho útočníka. A já jsem zaznamenal, nejen já, ale moji spolužáci jsme zaznamenali dost velký rozdíl v reakci těch škol a nejenom těch, které byly na tom seznamu, ale i těch mimo něj. S tím, že některé školy, které nebyly na tom seznamu, reagovaly pružněji a obezřetněji, než ty, které na tom seznamu byly. Nebudu jmenovat konkrétně, aby jsem to, ale říkám si, jestli by nebylo lepší, než třeba, aby ty školy individuálně analyzovaly jejich situaci, protože kor v případě anonymního hrozitele neznáme přesné detaily, třeba odkud je, jaké školy by mohly být nejvíc ohroženy, tak jestli by nebylo lepší mít připravený nějaký plošně vypracovaný plán, kdy prostě dotčené školy, kterých by se týkala nějaká hrozba, by třeba preventivně měly být evakuovány. Případně, jestli se na něčem takovém pracuje. Jasně. Zaprvé, tady vás chci uklidnit a zaručit, že typové plány pro takové události existují. Ty typové plány se aktualizují i samozřejmě na základě tragických událostí, které se staly. A tady opravdu nemůžu prozrazovat detaily a můžete mě to věřit i nemusíte, ale prosím věřte, že individuální přístup škol v tomto konkrétním případě byl dopodrobna konzultován s policií České republiky na základě operativního vyhodnocování rizika v jednotlivých regionech a na základě velmi rychlého šetření specializovaného policejního pracoviště, které vyhodnocovalo, kde to riziko je nejreálnější a kde to riziko je závažné. Co mě ale jako neuvěřitelně děsí, a to možná na pána, který
se ptal na stav naší společnosti, co považuji za úplně jako děsivý a hrůzný, je, že asi 300 lidí přibližně v téhle chvíli od 21. prosince nějakým způsobem někomu někde v online prostoru vyhrožovalo, psalo, děsilo, že někoho vystřílí, napodobí, udělá a podobně. To si myslím, že je jako výrazně ošklivý symptom toho, že v té naší společnosti fakt toho v pořádku moc není. On už asi ten stream teďka... Hele, přátelé, pojďme, já vás vidím, jestli hlásíte, pojďme si říct stream konec, mikrofon konec, já vám děkuju, Vítku. Ale konec debaty ještě být nemusí. Takže oficiálně, pokud se na nás ještě někdo vydržel takovou dobu dívat, děkuju, jste se dívali, a no, to je pořádný pivo. Já mu napíšu. Děkuju. Já mu napíšu. Děkuju. A... samozřejmě ti z vás, kdo už potřebují domů. A já nechám ani domluvit normálně. To je režie prostě. To dělaj na schvál. V pořádku. OK. Tak, přátelé, pojďme rozebrat, co se tam všechno stalo a řeklo. A potom se vrhneme na další debaty. Máme dneska ještě dvě debaty před sebou. Nikam neodcházejte, jo. Takže, začnu tím, že bych chtěl velmi pochválit a velmi poděkovat všem, kteří tam jako dneska byli, protože to krásně ukazuje to, že v Ústí nebydlej akorát debilové, jak se to pořád říká, jo. Já mám pocit, že tohle je naprosto krásná ukázka toho, že vždycky největší problém je v takový té hlasitý menšině, protože já se vsadím, že průměrný Čechoslovák si řekne, že Ústí se rovná něco, a teď to nebudu schválně říkat co, jo. A tohle bych řekl, že je krásná ukázka toho, že lidi se o to zajímají, mají občas jako různý názory, a to je podle mě naprosto v pořádku. Takhle ty debaty mají vypadat. A to teďko myslím i včetně ty oponentury, nemá to být tak, že tam mají jezdit lidi, přes půlku republiky hlásat dezinformace, ale mají se ptát lidi z toho regionu na otázky z toho regionu. Tak to má podle mě vypadat, jo. To je v pořádku, tak. Donejte, vidím, pak je přečtu, jo. Tak, pojďme. O manželství pro všechny nebudu mluvit už znova, už jsem o tom mluvil mockrát, jo. A návrh zákona o oddlužení je za mě naprosto super věc, pokud to dopadne. Vůbec bych se nebál tomu říkat normálně. Já bych tomu normálně řekl Datlův zákon. Jo? Já se sadím, kdyby Rakušan to pojmenoval jako Datlův zákon, tak půlka republiky bude vědět, o čem se bavíme. Jo? Věřím tomu, že by to bylo přesně, ano, Datel akt bych to pojmenoval, takový, ano, Lex Datel, a normálně bych to nacpal jako na všechny a viděli by o tom najednou všichni. Jo? Tak. Byl tady potom dobrý point k tomu, že dluhy padají na děti. A já bych na tohle navázal na jednu story, kterou už jsem říkal mnohokrát, jo, ale řeknu ji znova. Byla doba, kdy se v telekomunikacích psaly tarify na děti. A já si pamatuju velice dobře jednu slečnu, která v momentě, když jí bylo 18, tak na ní spadly všechny dluhy, které nasekal její otec, na 15 tarifů, který napsal na ní. Dneska to už naštěstí není legální, ale tahle doba tu byla a ta slečna doteďka to splácí. Mám na ní kontakt, jo. Doteďka to splácí, jako pro představu. Jo, a to bylo před 12 lety třeba, jo. Není absolutně z tohohle žádná šance, takže tohle za mě by mělo být jako nelegální a já osobně bych se chtěl dožít situace, kdy nebudou děti v tomhle státě platit dluhy za svoje rodiče. Není to fér, kámo. Pokud jsi debil a nesekáš si dluhy, tak si je zaplatíš. Udělal jsem to já, zvládne to každý. Jo, to prostě není jako zase takovej problém. Jako brát odpovědnost za svoje chyby a za svoje problémy. Tak. Euro a referendum to nechám na jindy, protože to je na dlouho. Soud v Hágu, už jsem to vysvětlal mnohokrát, není to pravda.
Žádný rozhodnutí o tom, že Rusko není agresor, nepadlo. Není to pravda. Není to pravda. Není k tomu žádný zdroj, není k tomu žádná informace. Není to pravda. Nevím, proč to pořád všichni opakujou. Tak, eutanázie. Kdo je tady v chatu pro eutanázii? Já jsem říkal, že jsem proti. A jsem pro, opravdu jako v nějakých naprosto extrémních případech. Takže já jsem proti, ale, a pokud to pomůže jako třeba 5 lidem za rok, jako v rámci celého státu, za mě v pořádku. Jo, ale to podle mě neznamená, že jsem jako, že jsem pro. Takhle bych to asi řekl. Je to jedna z daných podmínek. No, to je právě těžký. No. Jako já jsem teda velice proti eutanázii, ale přijde mi, že asi budou existovat nějaký typy jedinců, který jsou nevyléčitelní a který jsou v konzistentních bolestech, tak potom jako dokážu pochopit to, že tohle by třeba mohlo být jako ten argument pro. Jestli to stačí, nestačí, to je otázka na lékaře, nejsem lékař. Tak, vlakový spoje Praha-Ústí. Já jsem začal teďko nedávno jezdit vlakem a jenom bych rád řekl, že třeba linka Kralupy-Praha je naprosto luxusní. Nechápu, že jsem doteďka jezdil do Prahy vlakem. Já bych byl rád, aby se začalo zase fokusovat v Čechách víc na dopravu vlakem, protože v momentě, kdy se tohle podaří, a tak se tím vyřeší strašně moc problémů po celém státě, ať už to je třeba parkování a x jiných věcí. Jo. Takže tohle bych řekl, že je třeba docela dobrý argument pro to do toho jít. Tak, koalice versus populisti komunikace. Problém toho, že populisti aktuálně vyhrávají, je v tom, že jsme v poločase, vláda hodně ztrácí a zároveň vláda neumí komunikovat. A za třetí, Petr Fiala není schopný přijmout to, že není moc úplně dobrý člověk na dělání PR-ka. On ten jeho profesorský styl vystupování fakt lidi nemají rádi a podle mě to není jako nutně jeho chyba, ale je to spíš o tom, že on prostě je jako ve strašně špatné pozici. A teďko si všimněte, jak teďko přibírá ten narrativ toho vystupování za vládu Rakušan. A jak se najednou lidi ptají, jestli by třeba nemohl být Rakušan nový premiér. Já neříkám, že to je správná volba, jenom jako říkám, že je zajímavý vidět to, jak se teďko najednou lidi o tom začali postupně jako bavit, jo. Oni to nejsou žádný jako velký množství lidí, ale už se na to lidi jako začínají prostě ptát, jo, což je docela zajímavý. Takže možná bude tohle mít za dopad toho, že by se to třeba mohlo někdy stát. Ale tohle je těžký. Jo, a pak mě zajímá ta Pokynová kniha, jestli mi ji hochy, prosím, když tak pošleš. A já se chci podívat na tohle, protože to jsem nějak musel úplně propást. Jo. Po oznámení o potenciální hrozbě směřující k několika univerzitám, ve které anonym vyhrožuje střelbou, jsme začali činit kroky k zajištění bezpečnosti všech možných dotčených objektů. Jak by mohlo tohle utíct? Co se dělo 11. března, že mi tohle uteklo? Nevím, tak to je neuvěřitelný teda. Jako, já se totiž nevybavuju, že by mi to kdokoliv třeba v chatu řekl, anebo že by se to kdekoliv teda jako objevilo, jo. Dobře. Takže nestalo se nic, bylo to akorát nějaký anonymní vyhrožování na konkrétní školy. Chápu to správně. Rozumím. Takže samozřejmě se opět bavíme o bezpečnosti škol a je to průser, protože nikdo pořádně neví, jestli jsou lidi bezpečí. Rozumím. No. Tak tím pádem tu otázku naprosto chápu, která tam vznikla. Výborně. Tak jo, takže myslím si, že to bylo celý. Debata v Ústí byla výborná. A já se četě velmi netěším na to, až ty debaty skončí. Protože je to skvělý, no. A ten Havířov to zachrání, všechno doufám.